Tak jo, jdeme na to? Jdeme. Tak jo, tak dámy a pánové, já vás vítám u dnešního Giuseppe Talku. Já jsem Czech Cloud, možná mě znáte, možná mě neznáte. A já bych tady dneska chtěl představit naše dva velmi vzácní hosty. Máme tady Vláďu, PR manažera, tady toho do toho pána vedle. A máme tady Tadeáše Růžičku a Kama Vara. Čau. Ahoj, těším mě. Čau, čau. Tak já jenom začnu, teda, že tě představím, protože spousta lidí tě asi úplně znát nebude. Tadeáš tak je český bojovník ve smíšených bojových uměních v MMA, držitel titulu Král Octagon v undergroundu, junior mistr světa v Muay Thai, junior světový šampion v K1, mistr čeru v Muay Thai a tak dále. Máš titulů jako neuvěřitelně a aktuálně trénuješ ve Spable Gymu v Praze pod Michalem Mančurou. Tak, správně jsi to všechno našel. Skvělý. Správný. Hele, je to zábavný, máš jakoby poměrně extenzivní wiki page, jako jo, což je krásný. Jo, díky bohu za to. Hele, chceš nám ještě něco říct o tobě, protože tebe prý nikdo jako nezná. Nikdo tě nikdy jako neviděl prý veřejně. Já jsem úplně nováček v online světě, to se týče nějakého známosti. Ale jinak já jsem programátor a v současné chvíli jsem PR manažer tady toho borce. Aha. Starám se vlastně kompletně o veřejný PR na internetu, o e-shop a takové drobnosti. A dělá to velmi dobře. Děkuju. Jo, tak to je zásadní, že jo? Popolit se těma správnýma lidma. Je to pro mě strašně důležitá osoba momentálně. Kort v takovémhle hypeu a to nezvládl bych to sám. Tak to má být, no. Ona je pravda, že zpravovat ty socky není zase taková sranda, že jo? Že člověk, aby po tréninku psal nějaký storyčka a tak dále. Tak, to je jako to nejmenší. Ty storyčka, to je to nejmenší, to si udělám sám, ale to okolo toho přesně jako i to vlastně domluvit se vlastně takhle na takovýhle podcast s tebou, že jo, pomocí něho, díky němu jsme teď tady a je mi ctí, já už roky o tobě vím, sám jsem začínal hrama, no, celkově jako já celý svůj život, svůj sport prokládám hrama, bez her bych asi nebyl tam, kde jsem, by mi mrdlo v hlavě. Je strašně zábavně, jak se to doplňuje všechno. Tyjo. My se totiž tady bavili před začátkem podcastu o tom, že ta česká scéna je strašně malá, že to prostě zpěváci, herci, hráči, fajtři jsou taková jako jedna, nebo říkat jedna rodina, to jako ne, ale že se tak nějak všichni jako narážíme na sebe v disky. Je to tak, je to takový virál prostě. Jsou to sice rozlišné, rozdílné věci, každý, jak se bavíme o gamingu, o bojových sportech nebo raperech, ale ve finále každý máme prostě tu svoji cestu a makáme na tom a podívej se, furt se potkáváme všichni. No, já mám kolem sebe jenom rapery, teďkon, tyjo, jestli mě takhle uvedeš do herního světa, tak tyjo, to je pro mě sen dokonce. Já jsem tady jako tvůj fanoušek. To bylo strašně vtipný, to zkusit pak nějak spojit. No tak hele, jako rok je dlouhej, že jo, jako něco vymyslíme. Já tady jenom řeknu teďko pro všechny diváky, který zajímá, jaký bude dneska program, jo. My dáme nějaký talk, dáme si možná pizzu. Ty prý nemůžeš. Já nesmím, od tého trenéra mám zákaz. Tak, ten je teďkon v přísném režimu. A... Okay. Tak to bude zajímavý a... Potom možná dáme nějaký sparring, jsme tady chtěli zkusit, to mě celkem zajímá. Jasně, není problém. No to bude zábavný, protože já jsem ještě rozjevaný ze včerejška. Jako, že... Já jsem měl taky ráno trénink, teď jsem po sauně, takže myslím si, že tam že to bude dost vyrovnaný. No, tak si připravte potom klipy, chat, jo, to bude strata. A samozřejmě, pokud budete mít nějaké otázky na Tadeáše, jakože určitě budete mít, tak mi je klidně můžete napsat do chatu, na Discordy, na to speciální roomka, přes donaty, tagovat moderátory a tak dále. S tím, že pokud tu otázku budete psát do chatu, napište před ní hashtag Mavar. To by se mi potom tady mělo objevit. Takže máme spoustu času, jenom ať všichni vědět, co se děje. Hele, tak já začnu. A já teda začnu těma dvouma věcma. Jo. Za prvý, jak jste se potkali? A za druhý, kolik teda máš manažerů, když ty seš PR manažer? To jsou dobrý otázky. No. Tak poznali jsme se zhruba před půl rokem, kdy jsem ještě neměl takový fame, mi napsalo soukromý tréninky, tak dorazil jako nováček ke mně do řep, do Tiger Gymu na trénink, s tím, že mi řekl přesně, ať ho nešetřím, tady to říkám, OK, jak chceš. Takže jsme začali přísnou rozcvičkou, normální, klasickou, co dávám už těm, co jsou nějakým způsobem zaběhlí. Aha. Začali jsme boxovat a najednou, no, Vláďa, mi odběh na záchod, že mu není dobře, no. Tím náš trénink skončil, to bylo naše první seznámení.
on byl úplně vyděšený z toho za mnou vůbec přijít tehdy. Aha. No a po pár tréninkách mi vlastně řekl, že se jako věnuje, že je programátor a že by mi mohl nějakým způsobem pomoct vytvořit e-shop. Říkám, OK, fajn, můžeme se domluvit nějakým způsobem. A od té doby jsme nějak spolu začali spolupracovat. Načiž ještě on je velkým fanouškem právě Clash of the Stars, co mě teď vlastně proslavilo. Jako tak, lehce, no. Jo, takže vlastně to do sebe úplně zapadlo úplně. A vlastně díky němu jsem znal i nějaký ty... Já jsem vůbec neznal tu scénu jako z toho Clashe. No on je strašně vtipný. Já teďko... Vím, že to bylo znít jako blbě, jo, ale on neznal nikdo ani tebe, mi tak nějak přijde. No jasně, no. Se zeptáš někoho, kdo jakoby kouká na Oktagon, nebo prostě tak nějak tak řekne, jo, tak Mavara znám, ale ty vole, vůbec jsem o tom neslyšel třeba. No jasně. To je strašně zajímavý tohle. A to je to? Prostě teďkon je hit pro mladý, že jo, Clash of the Stars. A celkově já jsem nebyl jako černá ovce, tam žádný vrcholový sportovce nemají. Takže... I pro mě to byl jakoby jeden velký otazník, jestli do toho vůbec mám chodit, jako jestli se nestrapním před celou bojovou scénou, ale dneska říkám prostě, že mi to otevřelo prostě dveře úplně do různých prostě... Do různých sfér, no jasně. Ano. Protože objevějí prostě možnosti. Úplně jiný lidi potom najednou. Dalo mi to možnosti, přesně. No a když se teda dostanem k té tvojí práci, tak jak to vypadá jakoby tvoje práce pro Tadeáše? Tak před Clashem to bylo takový jednoduchý. Řešil jsem e-shop, nějaký úpravy na e-shopu, přišel Clash a Tadeáš už nestíhal svoje zprávy na Instagramu vůbec číst. Tam trochu si, že to byly stovky až tisíce denně. Tak no, Bohužel vím, jaký to je, no. To jsem dá číst už prostě, no. Ne, vůbec. A do dneška mám vyplý upozornění na Instagram. Tak jsem vlastně odvážně řekl já, že uděláme e-mail, kde vlastně můžu psát o spolupráci a různý dotazy. A vzal jsem si na sebe takový pěkný jako bič. Aha. A teďka se nezastavím, já zase třeba v těch e-mailech, vlastně tam chodí každý den, píšou, ať už fanoušci, kteří podporují Tadeáše, případně spolupráce, jenom pochvaly a všechno možné chodí vlastně tam a snažíme se všem nějak dát feedback. Takže můj pracovní den vlastně 3-4 hodiny strávím jenom s tím, že odepisuju na e-maily. Jo. Potom samozřejmě soukromka, kterou nesmím vynechat, to by byl velký problém, nepřijít na soukromku Tadeášovi. To se musí, přesto nejde vlak. Chápu. A jinak ještě spravujeme ten e-shop, o který se staráme, tam mám předobjednávky na nový merch a všechno by fungovalo z hlediska IT a toho programování. Tak já mám nezdá, že děláš jenom PR-ko. Já to dělám trošku víc, ale obecně to je PR. Manažer, teda jako. No? Ale on si vzal na sebe úplně všechno. Jako, já jsem fakt neměl nikoho, kdo by mi takhle zařídil veškerý jakoby komplet všeho. Všechno vzal na sebe, všechno to, co já bych absolutně nezvládl, takže díky němu vlastně můžu takhle jít dál, jo, protože jako jedna věc je připravovat se na zápas, na tady ten zápas, teda jsem se jako zápas připravovat ani nemusel, a zároveň jsem se chtěl ukázat v té nejlepší formě, že jo, abych byl fakt připravený, vypadal dobře, že jo, protože tolik sledovanosti jsem neměl za celý život. Takže ty máš jako vlastně jako takový dva hlavní lidi, se kterými makáš, takže s tebou a potom s trenérem. Tak. Jako de facto prostě do gymu, z gymu. Tak, a přesně, to je můj svět. Pořád. Ano, a přítelkyně. Jo. To je můj prostě blízký okruh a jako pak jenom lidi, s kterými jsem vyrostl. Jako ve finále já, když jsem poznal nějaký nový lidi, tak mě většinou vždycky akorát chtěli to se buď přeživit, nebo mě nějakým způsobem bojebat. Tak sám si to asi za svůj život už poznal. Je jak to chodí. Stejný. Je to všude stejný, no. Je strašně jakoby dneska vzdát si najít takový ty opravdový lidi. Tak. A je to je zajímavý, že třeba zrovna v této sféře jsem jako nepotkal jako moc kreténů, bych to řekl tak. Že jako většinou lidi, co jsou osekaný jakoby fitkem, tak jsou v pohodě. Ne teda všichni, jako jo, ale já jsem zatím ještě nenarazil na nějaký takový pitomce. Tak já se zase pohybuji, já znám jenom lidi, nebo převážně, se pohybuje jenom mezi lidmi z bojových sportů a to, takže já jich tam najdu mnohem víc, jo. To samý asi jako ty na svý scéně v gamingu. Pár jich tam najdu taky, no, samozřejmě. Mezi streamerma taky pár jich najdu. Jo, z kterých ti trošku krvácejí oči, když se na ně podíváš, tak to mám stejně, jako. Já vím, je to úplně jasný. Hele, já teďko začnu teda s jednou věcí. Já jsem jenom jako chtěl na začátek říct, já se budu fakt ptát na úplný jako blbosti, jasně. Protože já na rozdíl třeba od Vládi, který s tobou měl podcast teďko nedávno, já vůbec neznám jakoby ten váš svět. Jo. Já ti ho rád to představím. Ty jsi začal v 6 letech s karate, pak jsi dělal kickbox,
A to si dělal jako teďko strašně dlouhodobě. Jak to třeba vypadalo jako s rodinou a tak? Ty jsi prostě jako rozhod začít prostě dělat bojový sport a u toho stále zůstal. Já jsem byl extrémním fanouškem už takhle z toho brzkého dětství, 5-6 let jsem koukal na Arnolda Schwarzeneggera, Van Damme a všechny tyhle filmy, takže jsme si hráli na vojáky a tak, furt jsem boxoval, stínoval, byl jsem takový hrozně dravej, takže rodiče mě směřovali k tomu něco zkusit, samozřejmě první bylo karate nejblíž tam u nás v Řepích, zkusil jsem i kung fu, akorát to bylo bezdotykový, bylo to spíš na nějaký takový ty formy, jako různý ukázky, různý a to. Jasně. Takže to nebylo úplně pro mě a pak snad už 8, 9 se otevřel gym tam u nás v Řepích, kickbox, tak tam jsme byli na otvíračku, já jsem na to úplně koukal s otevřenýma očima, že wow, to je ono. A byl tam fakt skvělej trenér, takže po prvním tréninku jsem byl úplně chycený a trénoval jsem takhle pár let tam v Řepích, pak se to různě stěhovalo po Praze, dojížděl jsem už, když mi bylo 11, tak jsem jezdil MHDčkem přes celou Prahu, jenom abych mohl jít někam na trénink. No a u toho jsem takhle, u toho kickboxu zůstal, pak jsem se dostal někdy ve 12, 13 do reprezentace. První zápas teda jsem měl po roce a půl. Reprezentace jako, jaký reprezentace? Reprezentace normálně národní český. Jako národní reprezentace? Ano. Okay. To mi bylo zhruba 12-13 let a tam už jsem začínal jezdit na ty mezinárodní soutěže. Že od těch 12-13 let už jsem sbíral zkušenosti takhle po světě, díky tomu, že to bylo všechno placené a tak. To je mě strašně zaráží do těch, že ty bojové sporty jsou pro takhle jako malý děti, že jo? To normální. Jo, ale tam je to zase v tom kickboxu tak, že je jako je čtvereček, tatami se tomu říká. Jasně. Není to v ringu úplně, jsou tam helmy a jsou to polokontakty, jo, že tam napomínají za tvrdší údery a tak. Na to vlastně spíš jako by supluje ten reálný sport potom, že se tam jako nezraníš prostě. No, teoreticky. Já jsem byl vždycky jako i zákeřný a tvrdý, že mě tam často napomínali a to jsem na to trpěl, takže já už jsem ve 12-13 letech věděl, že pak určitě moje cesta budou ringové disciplíny a to je přesně. Jasně. To už byl jako, v tom kickboxu to byl full kontakt, K1 a tak dál. No a tam jsem se dostal až pak v těch třeba 16 letech jsem na to přešel. Hele, a byl tam někdy nějaký zlom, že by se řekl, hele, na to seru, jako protože on je docela vzácný dělat něco takový dlouho, takhle dlouhou dobu, bez jakoby pauzy, jestli mi rozumíš. Tak já jsem, že jo, trénoval, když jsem chodil furt do školy, dodělal jsem maturitu, takže střední škola, základka. No a tam už samozřejmě jsem venku dělal blbosti a tak a jediné, co mě usměrňovalo a mý rodiče to věděli, byl ten sport, co mi korigovalo ten život a dodržovalo. Jakože když už jsem fakt začal dělat fakt různý bláznivý věci a tak s kamarádama, tak prostě ty tréninky mě držely furt na té cestě. Takže jsem to bral jako součást života, že trénink prostě bylo něco jako vyčistit si zuby. Jasně. A když jsem to vynechal, tak jsem cítil, že už padám dolů. Jo, jo. Takže ale musím poděkovat teda svým rodičům. Asi bez těch rodičů bych u toho nevydržel. No to jsme teda potvrdili jednu věc, takže tohle je normální, takový ten pocit takového prázdna. Že prostě nejseš týden v gymu a cítí se divně. No samozřejmě. Dobrý, no. Samozřejmě. Já se tak mi stává gym, to je v prdeli, tyjo, ach jo. To je správně. No. Ale jakmile si k tomu... tam musí stej, tím letím, no. Jakmile si k tomu jednou přičuchneš, tak už není cesta zpátky. Jo, protože cítíš ten skvělý pocit po tréninku, ty endorfiny a tak, a to nenahradí žádná droga na světě. Je to něco úplně jiného, je to pravda. Vláďo, ty jsi to měl podobný? Já vůbec, já jsem teda, když jsem byl malinký, tak třeba v 6-7 letech, tak jsem dělal karate. A mě to stačilo, takový nějaký menší pohyb, pak jsem zkoušel fotbal, florbal, ale karate se nevydržel, jelikož jsem nebyl úplně kontaktní typ, vešel jsem jenom na turnaj, tam jsem dostal pěknou bombu a od té doby jsem si řekl, že na to už nevkročím na tatami ani. Jasné. A měl jsem jenom fitko, chodil jsem do fitka, tam jsem zvedal pár kačinky, žádná strava, nic, jenom pro svůj nějaký pocit. Občas jsem měl dobu, kdy jsem fakt jako hrotil stravu a všechno, ale vydržel to rok a pak jsem zase se vrátil zpátky. To je moje skvělá postava, že jdu takhle non-stop. A právě až přišel Clash, tak jsem si říkal, že já musím mít nějaký režim. Musím mít trenéra a musím mít přesně to, že musím něco udělat.
Takže díky tomu jsem vlastně si řekl, že mě ne jediný, ale jeden z mála těch bojovníků, jako je Tadeáš, se mi líbil jeho styl, jak je agresivní, jak do těch přestřelek jde vlastně po hlavě. Mm-hmm. A což je vlastně paradox, protože on je zrovna takový uzavřený typ, jakoby, že potřebuje dodávat tu psychickou sílu a tak. A když jo, jasně. On si o ně myslel to samý asi co ty, že jsem jenom úplně jako agresivní nějaký blázen s tím za mnou jel na trénink. No to bylo strašné, jsem měl v řepích a na celý auto mi hrálo Mavar. A úplně jsem si říkal, že to musím zvládnout a nerozbrečet se tam, až ho uvidím. Aha. A naštěstí pak jsem ho uviděl, mi řekl ahoj kamaráde, jsem si říkal, že to bude v pohodě. Ale taky jsem měl strašný nervy z něj, jestli to bude všechno v pohodě, jestli mě nezdisuje hnedka, že nic neumím a bál jsem se každou minutu, že mi řekne, že to dělám úplně na takže, nic. Takže se divím, že jsi vybral takhle mě tehdy. No to já taky. Z těch všech fighterů. To já taky. No. To je tak, to je fakt mega zajímavý, co slyším. Mega náhoda. Takže ty máš takový to PR jako úplně jiný prostě, že jo, že přesně jako sem přijdeš, čau chlapi, všechno v pohodě, že jo, a teď jo. Ten člověk očekává, že přijde nějaký prostě 150-kilový frajer. Mně to bylo jasný, že si budete myslet, že to, no. Jasně, no, to je ono přesně. No a to, jako díky bohu za to, že jsi to nikam v tom sportu nedotáhl, jako malý dič. My potřebujeme tvůj mozek. Moje místo je za klávesnicí, bez tebe bychom tady teď neseděli. To je pravda. A taky musím poděkovat přítelkyni, která vlastně mi ukázala ten záznam, kde si vlastně Čeky chtěl Mavara v podcastu. Přítelkyni. Takže děkuju. Tady někdo získává plusový body. Ty, to je síla. Takže jakoby přes tvojí přítelkyni, která viděla můj stream. Přesně tak. Tak se mi ty zavolal a dostal jsme se sem, jo. Přesně tak. Ano, to je neuvěřitelný. Ten svět je malý. Neuvěřitelný. To je fakt strašně vtipně, jak ta scéna je malá, ty. Tak pozdravuj potom ženu, to je úžasný. Je úžasná. Ty kráso. Jo, já jsem se chtěl zeptat, pak na tu Roginu, to jsi mi říkal, že tě podporoval, to je bomba. Bez Roginy se strašně špatně cokoliv děláš, jo? Tak. Jo, nebo jako jde to špatně. Ale teďko mě spíš zajímá celkově, na základě čeho se stále rozhodoval, že půjdeš do nějakého bojového sportu, protože kickbox je úplně jiný než MMA, že jo? A zároveň tu máš ještě, jakoby, nebudu říkat mraky, ale pár jako jiných variant. Tak ty jsi do roku 2019 dělal výhradně kickbox, a pak si svapnul, říkám to správně? V tom jsem tě chtěl právě opravit. Já nejsem úplně MMA fighter, nebo nejsem vůbec MMA fighter. Aha. Jo, mám tam pár zápasů. Kvůli té popularitě a tak dál jsem to chtěl zkusit. 3 roky jsem se tomu věnoval, snažil jsem se dohnat v wrestling, grappling, tohle všechno, ale mý cíle byly vždycky dosáhnout, dostat se mezi ty nejlepší zápasníky na světě a uvědomil jsem si i po těch 3 letech, že to prostě na ty kavkazce a na ty zvířata, co dělají judo, wrestling a tak odmala, nebude stačit. Pak mi do prvního zápasu v oktagonu dali jako vyloženě wrestlera, grapplera a jako ten zápas, byl jsem většinu času na zemi, ale furt jsem vstával, byl to vyrovnaný mač, mohl jsem ho i ve 3. kole, vyhrát, otevřel jsem ho tady na voku pořádně, teď jsem zrovna toho soupeře potkal. Potom Clash of the Stars na Václaváku, protože je to česko-polská organizace, úplně jsem koukal. Už jsem šel s afterparty do auta, mě kamarádi vezli domů a najednou tam ten můj soupeř byl hi man. Já na něj koukám, úplně vypadal jak nějaký kluk z firmy nebo tak a úplně na něj koukám, kromě to zdraví, jako nějaký fanoušek a najednou vidím, že to je ten můj bývalý soupeř, s kterým jsem před 2 rokama prohrál a uválil mě, Kareta. A říkám, hi man, what are you doing here? A pak jsem si vzpomněl úplně, že to je opět takhle česko-polská organizace, protože i ten Lesy, co to... organizátor vlastně Clash of the Stars, tak se připravuje v Polsku a i ten Tiberius a tak, je to prostě česko-polská organizace a spíš bych řekl, že i víc polská. Proto jsem tu takový ty je úplně jiný kvality než u jiných organizací tady. Jo, ten servis, to je, to jako k tomu se pak můžeme dostat, to je neskutečný. Jo, jako, že by třeba měli ve VIPku lososy, chobotnice a tak to jsem ještě nezažil. To mají v Polsku? No to bylo tady na Clash of the Stars. To bylo na Clashy? Jasně. Ok, dobře, tak to dobrý vědět. No, takže jako doporučuji, rozhodně. Ty kráso. Neuvěřitelné. Takže dobře, takže když se řekne Mavar, tak si prostě mám představit jako kickboxera. Prostě jako extra světa v jedničce. Tak, stand-up prostě fighter, postoj, přesně. Ve,
Všechno v postoji. Tak, Muay Thai, lokty, kolena, všechno. A teď se teda zeptám jako úplný amatér. Můžete teda vysvětlit jako rozdíl mezi postojem a mezi tím zbytkem? Prostě postoj je teda to, že prostě vy se postavíte a kdy prostě z toho postoje spadnu, tak prohraje. Žádná zem, nic takového tam není. Když někdo z nás padne v postoji, tak se to staví hned nahoru. Jo, to znamená, že můžeme buď uklouznout, nebo on chytí nohu, podkopne nohu, spadne, zvedá se všechno na zemi. Jasně. Když to v MMA, kdyby on upadl na zem, nebo já spíš, tak už by, okamžitě by na mě v MMA skočili a různě mě drželi na té zemi, protože jsem v tom postoji prostě nebezpečný. Jo, takže cílem každého MMA fightera v tom MMA bylo mě dostat na zem, abych já nemohl prostě boxovat, kopat a tak. Jo, chápu. Znemožnit mi moje nejsilnější stránky. Jasně, už to chápu, bomba. No to je právě, on to možná fakt můžete někoho úplně debilní ty otázky, ale hele, to je úplně jiný svět tohle. Úplně, jako, úplně a to, já to rád vysvětlím. A je teda vtipný, že jsme měli všichni tři mladí karate, jo. Že někdo měl karate, že to má. Já to fakt nechápu, jestli to má třeba tady čet stejně, protože já jsem dělal karate asi 7 letech, což je 25 na zpátek teda, jo, paradoxně. No možná ještě díl, ale tyjo, že to je třeba, když jsem to dělal já, tak to bylo strašně populární, že to bylo takový moderní dávat děti jako na karate. Pak byla chvilku populární právě že judo a kung fu se dělalo. To je pravda, no, to je pravda. A pak se to úplně na chvilku jako vyplo a tak, no. Zajímavý to bylo. Celkově bojové sporty byly jako pohřbený hrozně, hrozně dlouho. Fotbal všechno. A jako... Jo, to je pravda, sporty. Že se chodil na sporty spíš, no. No. I já jsem začínal basket a kickbox. Jsem jezdil z tréninku na trénink. Já jsem si vlastně rozhodoval mezi čím se prosadně, protože já byl fakt opravdu dobrý v basketu, i jelikož jsem takovýhle prcek, jo. Já jsem byl prcek vždycky, ale tehdy ty děti ještě nebyly tak vysoký, byly o trošku vyšší, ale čím jsem byl starší, samozřejmě to, ale byl jsem prostě rychlej, dobře jsem mířil, skákal jsem, do dneška miluju basket, ale jsem rád, že jsem zvolil teda cestu jako bojových sportů, protože v tom basketu bych se asi fakt neprosadil. Jasně, no, tak... Ale tak občas to prostě ne každý mu sedí, že jo? Ale... A nejseš prcek, jsme stejně vysoký, vole. To je pravda. Ale jako taky jsou vlastně, teďka se rodí žirafy, prostě já tady vidím ty 13-letý frajery, který mají 190 cm, to vůbec nechápu. Ale já na základce byl vždycky nejmenší, na střední škole jsem byl nejmenší a já jsem byl všude nejmenší. Já jsem si mezi nimi připadal jak nějaký trpaslík mezi všema. Hmm, tak... No. Tady jsem já nejmenší. A teďko na mě koukají z hlediště. No, tak jasně. Není ten o věžce, že jo? Ale o srdci. Krásný. Přesně. Hele, teďko klasicky otázka, na kterou se tě zeptá se každý. Jak vypadá teda tvůj jako standardní den teďko? Teďko je to ráno. Trošku pozměněný, i když ne tolik. Za normálních okolností po zápase bych si dal třeba pauzu, ale jelikož tady to zápas nebyl a snažím se furt držet nějaký řád. Jak říkám, já když vysadím tréninky, tak už jednak... Strava se mi úplně pokazí a se stravou pak souvisí všechno, jo? Že prostě jsem línější, zanedbávám věci a prostě pak přesně padám do módu gamingu a tak, jo? Zavřu se doma, dělám si prostě, co mě baví, rád si zahraju hry. Takže momentálně můj den vypadá takhle, asi prostě vstanu, dám něco malýho s ním, většinou jogurt, protože mám ráno trénink, vždycky ráno držím trénink. Případně nějaký soukromky, jdu na oběd a teď mám spoustu mediálních povinností, takže přes den mám většinou, nebo doteď, prostě každý den bylo něco, jo, jako různý rozhovor. Nějaký reportáž nějaký, ano, prostě přesně. Tak dále, jo, jasně. A odpoledne mám zase další tréninkovou jednotku. Uh-huh. A ten první trénink, tak to chodíš jako na nějaký fitko, nebo to je sparring jako ráno hnedka? Nejčastěji mývám ráno trénink, třeba dneska se svým trenérem právě Lapy. Individuální trénink. Mm-hmm. Skupinový tréninky máme odpoledne. Třeba včera odpoledne jsme měli sparingy tvrdý, zase tam přijeli nějaký. Jsme jako nejlepší gym tady u nás v Česku a jezdí k nám odevšať se pobít, takže včera tam byli ukrajinský boxeři. Mm-hmm. Strašné války. Jako to, včera to bylo milionkrát horší, než s tím blbečkem, co jsem šel v sobotu. Že? Jo, to chápu. Zistím, no. To byla hra pro mě, že? Jenom o to udělat co největší show. Já jsem ho vlastně chtěl dostat do druhého kola, proto jsem ho pořádně nezbyl, nebylo jak.
já jsem chtěl, aby prostě poznal, co to je stát proti někomu, jako jsem já, zesměšnit ho a zastavit tohle zlo. No, tak se to rovnou můžeme vrhnout. Hele, u toho kleše, ty se teda myslíš, že to zasimuloval, konec toho prvního kola? Jo, jsem přesvědčený, že jo. Jo. A i mi to nějaký lidi potvrdili, je to herečka a pózer. Aha. No tak ono zase upřímně, jako než se nechat jako od tebe zabít, tak... No. Ono, když na každém videu ukazuje, že ti takhle podřízne krk, že tam umřu a že outsider zesměšní profi zápasníka, že si bere celkově moje jméno, moji rodinu takhle do pusy, přeháněl to strašně. Takže ten si zasloužil strašný trest. Já nevím, jestli jsi to sledoval, ale... Já jsem to jsem právě totiž chtěl pochopit, jo, protože já jsem neviděl všechny ty tiskovky. Mně ten beef přišel takový strašně zajímavý. Já jsem okrát slyšel, že tady nějaký Mad Warrior, tady má beef s nějakým s gangsta bojem. Gangsta boj, no. No. What the fuck? Prostě, že jo. Jakoby, takže jak to teda celý vlastně, jako, kde se to vůbec vzalo tohle? Ale popravdě já jsem měl k němu nenávist už od těch Clashů předtím, a to já jsem nesledoval Clash of the Stars, ale samozřejmě... Jsi se tam o tom slyšel prostě. Ne, TikToky, videa, ne, ale poslední kapka bylo, když vystříkal svýmu soupeři takhle na... Na Before the Clash, takhle seděli naproti sobě a pepřákem mu vystříkal v oči. Prasárna, takže jsem mu na Instagram samozřejmě jsem mu poslal nějaký videa. Já jsem věděl, že bydlí kousek ode mě, že jezdí do Prahy a to. Taková ostuda, co udělal bojovém sportu, tak říkám, tak počkej, až se potkáme my dva. Chtěl jsem prostě, ještě si natočil něco, víš, jak jsem mu říkal, a jsem teď byl úplně vytočený. Jsem takhle doma s holkou a koukám na to, celý jsem se úplně červený, říkám, tohle nebude tady existovat. No, on si to ještě krysák takhle natočil, takže tam už to ve mně bopnalo, že jsem věděl, že se ho nemůžu odchytit jenom na ulici už, že už měli natočený video a mě už jsem to poslal tím, že jsem mu psal na Instagram celkově. No ale až prostě byl ten Clash of the Stars kolik? To byla čtyřka. Čtyřka. Předchozí, jasně. Tak. A jelikož on byl velkým fanouškem a hlavně moje přítelkyně, to taky musím zmínit, ta je největším fanouškem toho Clash of the Stars, ta mě úplně přemluvila, že tam chce jít. Takže já už jsem se na to napil předtím, než jsme tam šli, protože jinak já jsem šel do... Tehdy to byl můj jako ještě v podstatě nepřítel Lesy, že jo, protože jsme byli potom po té válce, že jo, takže mi to bylo nepříjemné tam jít. Viděl, jako, ten zápas jsem dneska viděl a vy jste tam byli hodně ostříno, že? Tak, v tom zápase ještě, že jo? Tak, tam to bylo fakt divoký, až neuvěřitelný, jak toto. No, takže jsme tam prostě takhle šli a nechal jsem se vlastně, nebo sám jsem, nechal jsem se vyhecovat prostě, že bych to za normálních okolností neudělal, že bych takhle před tolika lidma udělal jako studu, jako že bych takhle vyzýval takovýhleho dobytka, jako. Ale věděl jsem, že ta jediná moje příležitost, že je 10 metrů ode mě, že jsem jenom vstal z té židla a šel jsem si pro něj. Běžel tam kolem ringu. Jo. OK. No a z toho to vzniklo. A z toho to vzniklo. A pár týdnů na to se objevily videa, jeho tam bránila jeho holka, jo. Pozor. Hmm. Já jsem si tam vstoup předklec a jeho holka ho musela bránit, abych mu něco neudělal. No a za pár týdnů asi jsem to rozleželo v hlavě a najednou vyšlo video, jak Mavara, rozsekám tě, pojď si to dát v Clashi. Pak ještě vycházely videa, že proti mě půjde bez rukavic a tak. No a až to došlo do tady toho bodu. Já si říkám, jako nějaký půd své záchovy třeba, že lidi mají, tyjo. Tak asi nemají. Vůbec. Asi on si myslel, že na tom udělá mnohem víc čísel, když takhle jako se dokáže postavit mě, ale pohřbil se tím. No já mám taky pocit. Já to vnímám tak, že on to není jen o těch prachách, on to je i o tom, jako jak jsi vnímaný prostě, že jo. Je mu to úplně jedno. Když jsi za čuráka, tak budeš pořád za čuráka, že jo. Prostě. To podle mě jakoby, je to nejhorší. Toto. Ale tahle maska, to je strašně špatně. A on je ještě z bohatý rodiny a na těch videích, co byly jako před zápasem, se točí klasický videa, co dělá člověk jako před tím zápasem, jak na tom je a tak. Hmm. Tak on se tam chlubí sousedama, že tam bydlel nějaký prezident, tamhle tady politik. Jo, a že já bydlím tady v Řepích, ty vole. No. A teď to je dobrá adresa, ty vole. No. Už to je písnice, už to nemůžeš změnit nikdy. Já jsem na Řepy hrdej, ale prostě tady toho člověka těžce nenávidím. Jo, tak to je zajímavý. To je fakt strašně jako absurdní býv. A já jsem se tomu totiž musel napsat, jo. To se ke tohoto jako stávalo pořád, protože mně přijde totiž divný, že ty jako profík by ses nechal vytočit od nějakého prostě jako frajera na Clashi, chápeš?
Ale jo, není jenom jen tak někdo, to je ultra smrt. Jo, takhle. Já to nedokážu říct jinak. Víte, to je veřejný zlo. Veřejný zlo, po kterým ještě můžu šáhnout, chápeš? Jasně. To jako neberu jako příklad politiku a tak, že jo, s čím nemůžeme nic dělat. Tady to jsem ještě zastavit mohl, takovýhle blbečka, co mi leze do mýho rajonu a ještě do bojových sportů a ještě si hraje na gangstra nějakýho. Okay. To mě extrémně uráželo, to ti říkám jako kluk ze streetu, jo, že les prostě dít nesmí. Mm-hmm. Ještě takhle dělá frajera, Bůh ví, kolik mladých kluků takhle na něj, kolik ho sledovalo a nedej bože, by se v něm někdo vzlížel nebo si chtěl udělat podobnou masku, jako má on. Takže, jasně, chápu. Takže jsem to chtěl úplně celý jako zastavit, jako zničit ho. No a já se zeptám ještě jednou, tohle to se ti už někdy stalo jako předtím, jako v K1, v MMA, v Oktagonu, že se tam byl nějaký jako podobný vyhrocený fight, který se jindy s někým měl. To samozřejmě, tak příklad už jsme se bavili s tím Lesem, že jo? Okay. A Les je sportovec a byl. Jasně. A momentálně jsme jako obchodní, prostě dělali jsme spolu business, kamarádi. Libové, že jo? Kamarádi teď už, protože je to fakt profík a je to fakt sympaťák. Tehdy jsme akorát prostě, tak to bejvá, poznáte se s někým v nesprávný čas na nesprávném místě a občas pak po letech zjistíte, že to tak vůbec být nemusel. Jo, že? Takhle se je zajímavý člověk, no, on se zdá jako jaký strašný flegmatik. Že mají strašný, profesionál. Já fakt nechápu, jak on prostě může sedět na těch tiskovkách, tam mezi dvouma, jak to říct nějak slušně, mezi dvouma blbcema. Říkáš to dobře. Skloničky tam lítají všechno. On tam sedí jako a on kýpá úplně face, úplně no, poker face, úplně. Přesně, úplně. A nic. Nerozhodí ho to a drží tu svoji notu. A prostý profík, abych tohle v životě nedokázal, lísknul bych jednomu i druhýmu. Hajzlové. Přitom před tím jejich zápasem s Lesem to bylo taky strašně vyhrocený. To každý doslova Oktagon tak věděl, že tohle to bude na krev. Ten je úplně první zápas. Jo, takhle. A teďka právě jak si brali ruku na tom kleši, tak to bylo všude na internetu, že to je historie, se píše tady podání ruky Mavara a Lesiho. Byl z toho nadšený lidi. Tak ono to může být jako přeneseně, teď to teda hodně přeženu, jako jo, že lidi z Oktagonu začínají tolerovat kleš a naspátek. Protože tady určitě jako nějaká skupina lidí, která se kouká na obojí, a i když každá ta soutěž o něčem úplně jiným, tak prostě jako není důvod být nepřátelé, že v tomhle. Ve velké teorii to říkám, samozřejmě, třeba jinak, jako samozřejmě, ale... Popravdě hodně jako fanoušci Oktagonu a lidi z bojové scény hodně, včetně mě, předtím jako na to nekoukali moc dobře, pozitivně. Mm-hmm. A myslím si, že tím, že jsem do toho šel já takhle, takže jsem trošku pomohl jakoby na to koukat jiným způsobem. Jasně. A já to beru, tu organizaci, jako jestli si sledoval třeba wrestling v Americe, ten WWE. Dávno. Raw, SmackDown. A tak dále. No jasně, no, tak jasně. Na tomhle já jsem vyrost. Já byl jsem největším fanouškem, byl jsem i tady na tom prvním turnaji v Praze. Až tam jsem pochopil, jako, že to je fake, když jsem viděl, jak to tak všechno končí před obličejem, ale já tomu fakt věřil. Líbilo se mi tam úplně všechno. Ta show okolo. A to je přesně Clash. Hele, já to opakuju už hodněkrát, ale lidi tam přesně nejdou na ty zápasy, ale mají třeba nějaký svý oblíbence a tak, nebo lidi, kteří beefujou a tak a chtějí prostě vidět se porvat takhle mezi sebou a tak. A je to prostě show a divadlo. A nikdy nevíte, co se tam stane a ty fanoušci to prostě neví. Jo, že to není jenom o tom zápase. Po tom zápase jsou tam rvačky trenérů, různě se tam všechno hází po sobě, nadávají si, vytahuje se všechno možné, že tam člověk jako, to je prostě takový cirkus a je to sranda. To. Když jsem tam vzal svý rodiče, tak byli hodně překvapení teda. To musím říct. Protože oni samozřejmě chodili, že jo, na ty opravdové války, vždycky mě podporovat, a najednou jsem je vzal do tady toho, jasně, kde se perou, že jo, dva homosexuálové, dva mini lidi, že jo, to cením mega, ty mám rád. Já jsem tam teďko vzal právě svého moderátora jednu slečnu a můj moderátor, ten tam byl normálně jak takový to, když vezmeš dítě a pustíš ho do hračkářství, prostě úplně, jo, vůbec, kámo. Že jo, co to je, viď? Jasno, to bylo úplně nádherný to vidět a oni to dělají dobře. Atmosféra v hale je skvělá. Prostě můžeme se bavit o tom, že třeba Clash jednička, dvojka byly nějaký, ale prostě když se jakoby seknou takový ty úplně největší bizáry,
a nějaký technický problémy, tak ta show je super prostě. Jo, přesně. No, bych to řekl. Takže nenahlížel bych to úplně jako na bojový sport, typu nějaký, jo, ať to nazývají jinak, jako ty lidi, co to chtějí hejtovat, tak prostě ať si pustí ten oktagon, když se nezajímají bizár, no, chápeš? Naprosto. Ale rozhodně bych nešpinil, prostě je to součást dnešní doby, do roku 2023, jo, kde prostě čísla rovná se prostě všechno. No a teď se budu ptát takový ty těžký otázky, jo. Ono je celkem známý, že ano. Jako zápasníci teda v oktagonu asi berou jako jinak, než jako jiný prach, než fleši a tak dále, protože prostě čísla jsou čísla. Ano. Tak teďko ty si třeba myslíš jako profík, že by teďko byl nějaký jako velký příval třeba lidí jako z oktagonu do kleše, že by třeba teď plásnu Sivák, jako tady byste měl nějaký fight s někým. Já neznám někoho jiného. prostě chápu, že to myslím, že by to byla taková forma přivýdělku. Prostě jdu si zápasit, vytočím z toho pár stovek tisíc a jdu zase zpátky. Takhle, když to říkáš, tak si myslím, že ty fightery, celkově jako z mý scény lidi, to donutí začít dělat trošku tu show. Jo? Myslím takhle. Jako ten třeba trash talk, jo, trošku do toho zajíždět, jo, vytvořit si trošku svoji masku, být originální něčím, protože lidi už nezajímá jenom bojový sporty, už je to business prostě. Uh-huh. Jo, a 80 nebo 90% libových zápasníků, co já znám, tak se prostě neumí prodat. Uh-huh. Jo, a myslím si, že právě proto nemají šanci se jako co dělat v kleši, že jo, jako nikoho nezajímá. Ahoj, já jsem David a rád bych chtěl vyhrát zápas, jo. Chápu. Chápeš, princip. Vážen, jo, tohle katolik. Lidi chtějí takový to... Tu show, yes. Ten bizár kolem toho, trash talk. Sebevědomí a něco tam prodat, aby ty lidi měli na co se těšit vlastně. Jasně. Takže de facto lidi by se měli spíš kouknout na jako takový ty legendy, jako je třeba McConnor, že jo, který byl takový hrozný Conor šašek. McGregor. Yes, no... McGregor, já jsem idiot, sorry. McGregor takový šešek na těch tiskovkách, že tam prostě skákal na stolech a tak dále, ale přitom všichni vidí, že to byl prostě dobrý zápas. Hele, každý si musí najít toho, koho sympatizuje, proto je těch fighterů tolik. A každý jako z těch, o kterých se jako můžeme bavit, tak má nějakou svoji masku. Jako máš třeba jako... Máš Kladěse, Záporáky, každý si vybere, je nějaký charakterem. Důležitý je být svůj, jo, nebejt pozor, jako přesně tady ten blbeček, s kterým jsem zápasil. Ten nevěří v nic, co říká. Důležitý je věřit tomu, co prostě tam řeknu, tak to chci udělat a je na každém, jakou si zvolí vlastně cestu, když se chce takhle prosadit. Samozřejmě, čím kontroverznější osoba to je, tak... Tím líp. Tím líp, no. Prostě i... Ten hejt je strašně potřeba. Já mám taky, nebo dřív jsem měl ranec hejtrů, snad víc hejtrů než fanoušků. Ono se to všechno otočilo, že jsem šel s takovýmhle debilem. Tak na mě začali lidi pohlížet úplně jinak, že jo? Protože mě neznali takhle z normálního života. Já jsem celkově byl zaseklý hodně jakoby na lidech v devadesátkách, jako mý trenéři byli z devadesátek. Jasně. A já jsem cenil jsem přesně tuhle starou školu, jo, být tvrdej, zásadovej, ukázat všechno až v ringu, taky o mě nikdo nevěděl. Jo. Pak jsem najednou začal mluvit, začal jsem dělat tady tu show a je to úplně o něčem jiném. Hmm. No, ty to tady vnímáš asi hodně, že jo? No jasně. Prostě jako by lidi fakt píšou pořád. Furt a hlavně já jsem právě rád, jak to dopadlo, protože jsme řešili před Before the Clash. Například, když tam čekali jsme, že to bude mít velkou sledovanost. Všichni na to čekali, když byla ta tiskovka, že jenom oni dva u jednoho stolu. A my jsme řešili třeba týden v kuse, jak to má vypadat, jak se má tady až jako, jestli mám udělat tu show pro ty lidi, aby lidi nebyli zklamaný, že to bude, nechci říct nuda, ale že to bude klidný, anebo právě jako ať je klidný a ať je profesionální. A díky bohu za klepu dopadlo to všechno dobře. A díky němu. A právě jsme říkali, ať je v klidu. Jo. Ale potom, když právě už tam začaly ty skleničky a voda a všechno, teda jsem takhle otočil, ukazujeme, jako jestli může něco. A
já na ně, že jo, a pak právě letěl ten high kick úplně na konci a to lítalo všude. Takže my jsme si splnili, byť to bylo klidný, tak na konci jsme dali to, co chtěli. Uh-huh. A... Ale já, kdybych tam byl svůj, tak ten rozhovor v životě se nedokončí. Má to 10 minut a končí. Jo, to byla moje životní zkouška, bylo to prostě, jako kdybych byl na nějaký psychologický terapii mých nervů a všeho, zkouška. Já ti říkám, že do půl hodiny bych ho tam ugranátoval k smrti přes ty gorily. Takže vlastně on ze mě udělal profíka. Jo? Jasně. Taková jako ta protiváha. Protože já jsem hrozně, jsem takový emotivní. Mm-hmm. Já, co si myslím, to řeknu, co na srdci, to na jazyku. A toho hrdinu ze mě udělal on prostě. Jako s takovýmhle člověkem fakt jsem měl co dělat, abych jako zachoval nějakým způsobem tu sportovní a... No, tu stránku profesionál. Ale jsme lidi, každý mu to občas ujede, no. Akorát teda u tebe to je jak to horší. Nebezpečný. Nebezpečný, přesně. Ty krása. To je jak přikládat dříví do ohně. Hele, a teď mě teda zajímá jedna věc, hypotetická, jo. Jsme se bavili o tom, že Clash je vnímaný nějakýma lidmi jako taková negativní reklama. Stává se, nebo stalo se třeba někomu, že hele, když půjdeš do Clashe, tak prostě rozvazujeme jako prostě partnera, chápeš, že jestli třeba tady nemůže být pro nějaký lidi jakoby nějaký tlak ze stran sponzorů, třeba to, že když jsi teda profi fighter, že budeš dělat akorát profi fighty. Teď se ptám, já to už nevím, jak to funguje. Jo? Jako, jenom prostě čistě to vnímám, protože pro mě jako z nějakého logického hlediska, tak kdyby se třeba dělal třeba tu K1, tak chceš v tom Clashi ukázat, že jo? A nejenom v českým, jako třeba i v polským, že jo? Kdekoliv jinde. A to byl strašně velký otázník před tím celým Clashem. Samozřejmě, většina lidí mi říkala, proč to dělám, protože přesně mám ty lidi, co milují bojový sporty a milují to, jaký jsem, jenomže měl jsem jich prostě malej okruh lidí. Já jsem jednak chci se dostat do světa a potřeboval jsem získat tu pozornost, jasně. Ale furt tam byl ten otazník, jestli přesně se nezesměšním tím, že vůbec do něčeho takového půjdu a že ty kvality pak zahodím s takovýmhle blbečkem naopak. Já jsem se tam ukázal, prodal jsem se, díky tomu můžu, mám prostor mluvit, mám prostor prezentovat tu naši bojovou scénu, ty fanoušky, těm fanouškům svým, které já jsem nabral, já jim ukážu opravdový boje, zápasy. Díky tomu se podívej i na ty mý předešlý zápasy. A celkově, myslím si, že to pomůže i ostatním zápasníkům. Jasně. Jo, protože... Takže vlastně na konci to je celý o číslech a o tom, přesně jak to působí, že jo? Že prostě je to úplně jedno, co to nakonec jako... Sponzor chce vidět čísla a chce vidět výsledky toho, a když se stal na ty sponzory, přesně. Když za něco třeba platí, nebo nějak sponzoruje toho zápasníka, tak je mu vlastně jedno, kde on je, v nějakých mezích. A když má čísla a má tu interakci s těma lidma, tak vlastně on je rád, on svůj produkt třeba prodá, a ví, že vlastně ten zápasník tak má nějaký vliv. No je prostě víc vidět. Přesně tak. Takže vlastně staráš se to tak nevědomky influencer trošku. Tak. A to sponzoři právě potřebujou. Jim jde o to hlavně, aby to bylo vidět. No tak máš teď vliv na strašnou spoustu lidí, jo. Mně teda přijde, že teď hlavně to jako na mladší máš veliký vliv. A taky konečně taky jednou někdo to není úplně kretén. Děkuju. To je strašně příjemný vidět. Ani ono obecně těm dětem, tak když vidí Clash a sleduju to jako já, sledoval jsem Clash, viděl jsem, jak se tam rvou, říkám si, když tady může kdokoliv, tak proč bych nemohl já, tak jsem začal taky jenom díky tomu cvičit. A já věřím tomu, že právě hodně bude těch mladých lidí, co budou chtít právě se zlepšit a řeknou si, tady je profík, který byl v Clashi, tak chci být jako on, chci být jako Tadeáš. To mě strašně těší a vlastně donutilo mě to i nějakým způsobem se změnit. Protože fakt cítím, že mám ten vliv už na tu mladší generaci a že to úplně, jaký jsem byl v dětství a tak, že jsem měl i v životě štěstí, velký štěstí a držel mě jenom ten sport. Jo, to, tu sportovní stránku já jim můžu předat, to, že jsem se držel sportu a tak. Ale dělal jsem i věci, rval jsem se, dělal jsem kraviny, který... Přesně nechci, aby ta generace dělala a chci, aby se drželi čistě toho sportu. A samozřejmě, já vždycky jsem byl lojální ke svým kamarádům a to prostě dneska je kamarádství... Zácný. No, v podstatě ani neexistuje mezi těmi mladými. Nedokážou být lojální vůči sobě. Uh-huh. Jo, samý pomluvy za zádama a tak a...
já mám kolem sebe ty kluky, s kterýma jsem vyrost, tak jsou se mnou. A ty většinou ty noví lidi, co přišli, tak přišli jenom s nějakým účelem za něčeho, jako přesně jak jsem říkal z začátku, buď se přeživit, nebo prostě tolikrát jsem se v životě spálil, že fakt lidi dávejte, testuje. Jenom na, testujte ty lidi, samozřejmě čas ukáže, jo, to. No, to je pravda. Čas ukáže vždycky, samozřejmě, nepoznáte to hned, ale važte si lidi, co při vás stáli v těch špatných obdobích, nejenom v těch dobrých. Teďkon je samozřejmě se mnou každý kamarád, ale jak dlouho to vydrží. Já si budu vážit těch lidí, co se mnou byli vždycky. Samozřejmě ty, co přijdou a zůstanou a budu až zas, nikdy to není jenom nahoru. Můj život je furt nahoru dolů. Já už jsem jednu tady tu svoji životní etapu slávy zažil, když jsem vyhrál Octagon Underground, 4 zápasy, 4 KO, slavná hláška. Tak přesně jsem takhle promarnil pak tu svoji příležitost. Já jsem se snažil prosadit v tom MMA, tam jsem pak prohrál 1 zápas. To bylo v té období korony, že jo. Tam jsem hrál hrozně Warzone, furt jsem hrál, ale do toho jsem trénoval. To byla velká chyba, jo. Ne, vůbec ne. Ono, dá se to, jenomže já jsem si pak našel přítelkyni, na mě hodně v mý gamingové sféře hrozně zbrzdilo. Další chyba. To je další chyba gamera. Yes. Nenajít si holku, co nehraje. Najít si teda holku, co nehraje. Byli ideálně to. No, je, takže teďkon vlastně už rok pořádně nehraju, vidím, co si zahraje UFCčka nebo tak, ale chci se hrozně vrátit zpátky do Warzone. A teď tak kamo, nedělej to. Ale to hraje celá 2 lidi normálně. Warzone jsou úplně mrtví. Fakt, teďkon? Fakt. Jo, umřeli, jo? Hele, třeba PUBG je teďko na tom líp než Warzone. Byl jsem jako pro představu, jak špatný to je s tou. Ale ty se, v tu dobu se to prolínalo, že některý lidi hráli PUBG, no, některý to bylo, Warzone. No, to bylo, no. Hele, fakt, teďko jsou Warzone úplně mrtví. Ale tak jako, je to takový těžký, no. Ono, já to zase vidím jako z úplně jiného pohledu, jako streamera, jo? Který prostě vidí, že ta hra je fakt úplně v hajzlu, ale zase je prostě pravda, že pokud si prostě jde člověk zahrát, ale vždycky najdeš prostě jakoby lidi, jo? To je jednoduchý. No. A nejhorší je, že prostě nemůžeš si jen tak zahrát po dlouhé době, prostě musíš hrát každý den. Já nenávidím, když mi to nejde, já nemůžu střílet, když takhle si zahraju po dlouhé době. Já prostě u toho musím sedět prostě dennodenně pak, jako po těch večerech a zase sbírat ten skill. Já jsem ve všem perfekcionista. To není tak, že já bych si šel jenom jako na lempla. Já prostě chci v tom vyhrávat, víš co, chci v tom být dobrý. Stejně jako v bojových sportech. Takže vždycky se mi to tam pak míšelo, tyjo, tak co, ne, začnu se pořádně věnovat radši gamingu, kdyby, je to super prostě, jenom já jsem sledoval jako malej, jak prostě si objednali třeba Doom, Elite Gaming a tak, jo. A hráli tam všichni. No, to jsem si říkal, wow, a ještě ty peníze za ty turné, co tam byly tehdy, já jsem to žeral strašně. Ale takže jsem si říkal, jako jestli jsem si neměl radši rozhodnout pro to, pro hraní. No, tohle to má čas, teďka budeš hráč. No, jdeme k těm hrám teda. Ty jsi říkal, že je to jako nějak prostě, tak asi jsme vyrůstali všichni s hrama prostě, že jo, akorát já trochu v jiný době. Tak zkus vytáhnout nějaké ty své tituly, které tě teda jako udělali z tebe hráče. Tak já jsem začínal někdy v 7-8 letech, měl jsem 8 let staršího bráchu. A vlastně oni už si tehdy tahali počítače prostě do jedné místnosti. A hrálo třeba 6-7 lidí prostě vedle sebe a to a hráli Counter-Strike 1.6. Takže už tehdy jsem začal hrát hrozně moc Counter-Strike každý den, miloval jsem to strašně. Do dneška si pamatuju Inferno, Dust 2, Italy, tyjo. Takže tam jsem začínal odbírat skills. A někdy v 11-12 už jsem chodil na lanky na turnaj, jsme se s kamarádama prostě jsme se sebrali, byli jsme 2-3 a udělali jsme, no, 3-4 klidně. A udělali jsme tým a šli jsme prostě se, přihlásili jsme se do turné, šli jsme do herny a boom, hráli jsme prostě. Bylo to bomba. No a tehdy jsem ještě to prokládal Metinem, tím jsem začínal. Metin Vojta, to je dokonalost. Kámo, já tu hru nesnáším. No prostě, tak jo. Na ní já jsem začal. Závislost extrémní. Já to fakt nechápu, že každý, myslím, že každý jakoby v tom, 25 je? 25, no. 22. 22, když jste na mě všichni začali matem, to je neuvěřitelný. No, skvělá, já byl dokonce, já jsem jako, už tehdy jsem hrál do 6 rána a jsem
moje největší obliba bylo rybaření. Já jsem rybařil a prodával jsem mušle. Byl jsem rybář, obchodník a prostě jsem dokázal jenom volat s někým na Skypeu a v klidu jsem si rybařil. Někdo tam kutal furt do těch metinů, že, aby měl expil různě, ale já jsem prostě rybařil. Ty vole. Businessman už tam. Businessman, no. Pak jsem si otevřel stánek a čekal jsem, vždycky jsem se vyspal, měl jsem otevřený počítač a čekal jsem jenom, kolik se prodal, pak jsem si koupil nějaký na to nový equipment. To je dobrý tohle, nepadlo nikdy. To jsou kámo dobrý závislák, no. Já se vybavuju takový prostě starý storky třeba. Pamatujete se Travian, nebo to už bylo mimo? Travian si pamatuju, že lidi hráli. Tak pak byly divoký kmeny, jaký další. No, divoký kmeny. No tak já jsem si pamatuju, já jsem se třeba dával budík na Travian, na loky. Že jo. A tak to hra, já do dneška hraju Shakes and Fidget. No vidíš, no, tak se to vlastně... Takže vlastně je to pořád stejný, všichni hrajou pořád to stejný, akorát jako se mění ty názvy, že jo? Že místo 1.6 je tady CSko, pak CSko 2, že jo? Ty vole, to je děsí. No. A tyhle klikací hry, ty jsem miloval úplně, jako Gladiatus, Ikaria. Všechno jsem hrál. A jako já vždycky třeba na půl roku přestanu, pak si založím nový účet na novém serveru, že mám ambice. Jsem hrozně ambiciozní v těch hrách a proto mě gaming baví strašně. Jenom prostě u toho nedokážu se trvat jako u těch bojových sportů, že prostě to je priorita. Je to o nervy hlavně teda, hlavně u těch multiplayerových her, že tam už to pak není jenom jako o tobě, ale o sladění se s tím zbytkem, že? A samozřejmě jsem i sponzor toho všeho. Já do všeho dávám prachy, abych měl bonusy. Takže hubičky lítaj. Takže ty už jsem vždy mal, když jsem něco sehnal, tehdy to byly rodiče, že jo, když 11, 12, 13, 14, 15. Furt jsem si sbíral bonus, posílal jsem do toho peníze. No jasně. Ale tak já jsem měl něco, já jsem zase nechal strašný prachy v karetních hrách prostě, jo, takže jako mládí. Jako v Magicu, Vigio a tak dále, jakože v reálných karetních hrách. Protože... Magic Planet. Ne, to byl Magic Digital. To byly Pokémoni, tak byl Magic. Aha. A Magic Planet se taky pamatuju, no. To zase byly prostě úplně jiné hry. Ty krása. A je to zábavný vidět to, že on totiž z pozice jako streamera, tak člověk, co hraje hry, tak většinou bývá úplně jakoby jiný typ člověka, že jo. Prostě jako, ty jsi mi říkal, že jsi expert na Stardew Valley. To jsem ti neříkal. To jsi mi říkal, vole. Tak co jsi říkal za hru? Hogwarts Legacy. Jo, Hogwarts Legacy. A Fall Guys. Já jsem na mé fakt dneska úplně nepoužitelný. Fall Guys, ty mi jdou. Ve Fall Guys, jo. Třeba Overcooked to hrát nemůžu. OK. To nejde. To buď ten, kdo se mnou hraje, tak skončí špatně, nebo PlayStation. Mm-hmm. Ale jako jinak... A to on říká ovšem, ty teď mě vyzývá na UFCčka. Furt. On chce prohrát totiž poprvé s amatérem, takže se dali jako... Takže porazí profíka, jako já jsem mám na UFCčkách nahráno tolik hodin. Se svým nejlepším kámošem, já jsem nahrál tolik hodin, my pak dáme za týden, dva, chtěli jsme to nechat po tom zápase, ještě jsme si na to nesedli, přijedu k němu domů, dám živý vysílání a veřejně ho prostě popravím, prostě na tři zápasy, jakoukoliv váhu si vybere. OK. To ne, takhle to nebude teda, bude tak, že Mava dostane hrozný bití od amatéra. Já hru totiž online a tam jsou jako fakt naskillený ty týpci, takže já mám jako perfektní trénink na něj. Uvidíme. No, tak tyhle ty bojovky jsou super, no. Já teda zase spíš jako třeba Tekken a tyhle ty podobné jako jiné hry. Na tom jsem začal samozřejmě. Mm. Tak mě ty dáme, no. Tam je zase zničím já. No to můžeme. V tom Tekkenu a tak to nemám tak naskillený jako ty UFCčka, protože já na každém tlačítko vím, co udělá. Takže já tam fakt jedu, jako kdybych zápasil, jo. Jo, chápu. Já si to rozkládám si soupeře, přesně vím, co udělá. Jo, každý tlačítko. Ten Tekken, to bylo vždycky, že prostě... Mačkej cokoliv. A já byl vždycky na straně, když ten druhej furt mačkal všechno a jenom čekal, co dopadne, že jo? Ale mám nejhorší v Tekkenově je to, že starý Tekken fungoval tak, že se vytisknul komba, se učil v tramvaji. Nebo v metru, když jsi jel do školy. Takhle jsem fungoval já, kámo. Číty na GTAčko jsem měl takhle. No to mi jak připomnělo GTAčko. Číty na papíře, tam dva papíry. Taky jsem měl papír. Jo, to bylo. Jo, taky si něco bavil. Hesoyam, ne? Hesoyam, to je základ. No, prostě tyhle ty... No, gaming je pořád stejný, prostě, no. Teď místo Mortal Kombat, tak je UFC, prostě, takhle bych to... A nesnáším cheatery, jo, jinak, ve všech hrách. Nenávidím cheatery. To je v pořádku. Nikdy jsem nepoužíval cheaty, lidi si mysleli, když jsem byl mladý, že mám aimbot a tak. V životě do dneška ty lidi, co mě z toho obviňovali, nikdy jsem si nestáhl tady ty věci. To je dobře. Já jsem jinak na Counter-Strike jsem miloval, jak jsi tam mohl děrovat, že jo? Jako přes zdi, střílíš do zdi a zasahovat to soupeře, že já jsem
úplně poslouchal kroky, měl jsem to všechno nahlas to a všichni si mysleli, že mám volhek a to. Nebyl jsem vůbec špatný tehdy. Ty bláho. Hele, k tomu gamingu, ty jsi říkal, že máš v plánu začít streamovat, něco takového. Jo, potřebuji si najít, ale teď jsi mě trošku překazil plány, já jsem se chtěl vrátit k těm Warzonům, protože ty dvojky jsem úplně nerozehrál pořádně, jak začaly ty dvojky, jak už jsem... A tak zapně to UFC? Jo, to UFC, ale je takový jednotvárný. Jo, to prostě... jsou ty Warzony, buď jsi pořád mrtvej, nebo nejseš. No, ale máš tam ten tým, já na tom miluji i jako... Tu společnost, já jsem... Jo, tu party, jasně. Jo, jo, přesně, že si voláte, víš co, každý úplně jiný život, ale prostě sjednotíte se, každý naladíte si všichni dobrý vibe, že jo, i když máte na hovno den. To bylo nejlepší, to jsem miloval. Ty party, přesně. Hele, tak já si myslím, že když to zapneš, tak se tě legi najdu. Takhle jako bych... Začnu díky tobě hrát znovu všichni Warzone. No. Jo, nárůst těch akcí je Warzone. No. Na mě tady chat vyhlásil, že prej Warzony jsou jako živý, jo. Já teda se budu klidně hádat do krve, že nejsou, ale hele, jako každému svého jest, no. Jak jsem říkal, svoje hráče to má, rozhodně. A taky jsem vždycky miloval, když jsem měl ještě Slováka v týmu, to byla moje jako povinnost mít jednoho Slováka v týmu. Mě hrozně uklizňovala ta slovenská, vždycky Slováci specifický. Počkej, to mi vysvětli, tak to tam... To je vtipný, viď? To mám taky jako ve svých požadavkách, že chci mít v týmu vždycky jednoho Slováka, tyhle. Jako v té partě. Okay. Jo, prostě mě to strašně uklidňuje, ten jejich jazyk. Jo, takže jeden Slovák v týmu je prostě základ. Ty vole. Já jsem takový puntičkár. Jo, tak jo. Nevím, co bych tě k tomu řekl jako jinýho za teďko, to je hodně zvlášť. Může to být Slovenka samozřejmě. Jo, rozumím. V pořádku. I se doufám nekouká. Hele, já tu mám pak otázky na pár storek, ale já ještě začnu, ještě se vrátím k tomu fightingu. Ty podle Viki máš za sebou 68 zápasů. Souhlasí to? Už je to víc. To je tak třeba 70. To je, ano, okolo 70 ringových v ringu. Aha. To jsou ty plnokontaktní disciplíny K1, thajský box. Aha. Samozřejmě celkově dohromady mám přes 200 zápasů. Už to říkám 2-3 roky, takže to může být přes 250 zápasů. To se nepočítalo. To bylo od těch 9, jak jsem zápas. Jak jsem ti říkal, jo, na těch tatami. Jakože úplně celá jo. Prostě jo. Tvoje kariéra. A to jsou zápasy taky. To byly prostě normální zápasy. Hele, a můžeš teda jenom nám říct, jak takhle jakoby vypadá ten roční režim? Protože ty nedáš jako třeba 10 zápasů za rok, ne? To jsou třeba 2? Dřív jo, s těma amatérskýma soutěžima. Abych ti to vysvětlil. Prostě máš různý turné, mistrovství republiky, různý národní poháry a tak. Prostě takhle se rodí ty nejlepší zápasníci. Odzápasit si co nejvíc zápasů. To znamená, že za jeden den klidně tam... Máš 2, 3, klidně 4 zápasy a probojuješ se až do finále, že jo? Že v té kategorii je třeba 12 lidí. Samozřejmě rok co rok to dřív byly nabitější ty kategorie, než teď, když se podívám. Teď už samozřejmě tyhle amatérské soutěže nechodím, takže posledních 3-4 roky se zaměřuju čistě na jako profi zápasy, jo? Že už tyhle amatérské soutěže neprokládám to tím moc. Takže zápasím jenom bez chráničů a za peníze a těch zápasů dám, nevím, třeba 5-6 ročně, když to jde všechno, samozřejmě nesmí tam být zranění, nic. A zápasníci to mývají často tak, že třeba po zápase si dají volno měsíc nebo prostě 2, jo, v tom MMA to hodně tak je. V tom stand-upu my dozápasíme, OK, dáme si pondělí, úterý volno nebo jenom výklus a pak zase jedeme prostě přípravu a prostě držíme ten lifestyle, protože chceme posouvat ty hranice prostě, aby jsme se dostali k těm největším zápasům a aby jsme prostě furt rostli. Takže můj jako každý a celý rok vypadá takhle. Já prostě ráno vstanu, najím se, jdu na trénink, je to vojna, úplně režim. Hlídám si stravu, to znamená, že k obědu vždycky mám nějaký rejži, těstoviny, maso, abych měl energii na odpolední trénink, no a pak jsem prostě zavřený doma
a čekám na odpolední trénink, kde mám nějaký sparingy, nácviky, nebo tam mám kondiční tréninky, jo, silovou přípravu a tak, běhy do toho zapojený, že mám 10 třeba tréninkových jednotek týdně, každý týden, furt dokola to samý. Samozřejmě se mi ty tréninky mění podle zápasu. No, když mám daleko od zápasu, tak běhám delší tratě, zvedám třeba železo a tak, abych nabral objemovou hmotu, připravil tělo na to a čím blíž se blíží do zápasu, tak ty tréninky jsou třeba kratší. Je ta, jako, ty intervaly jsou prostě všechno na polu na 100%, takže jsou kratší ty intervaly, ale víc energie do toho dám za tu dobu. Už se třeba ubírají ty tréninky, že je třeba jenom 7-8 tréninkových jednotek týdně, no a pak je prostě zápas, dělám váhu poslední dva týdny, ale furt do toho trénu, že ubírám stravu a ještě zvyšuju trénink. Do zápasím a jedu tohle celý od znovu. Hele, a to teda děláte všichni, takovýhle záběr máte? Ty, co to myslí doopravdy vážně a už nějakým způsobem mají jméno a chtějí to někam dotáhnout, tak jo? Jo, nejde jo, to jinak. Já jsem právě tak nějak žil v domění, že máte třeba dva zápasy za rok a teď mi došlo, že to vlastně jako nedává smysl, že jako fakt finančně by to asi úplně nevycházelo. To bychom museli být jak Vémola. Jo. Jo, takhle. Jo, mít za zápas třeba 1 000 000 korun od sponzorů a hrabáno nesmysl. Jasně. Jo, to jako... Takže je tu jako pár lidí, kteří to můžou udělat, že se připravuješ třeba 4 měsíce na zápas, ale prostě není to realita většiny. Já jinak poprosím, jestli nám přinesete vodu režie. Sorry, já jsem to nevšiml. Ale, díky. Jako tady nikdo nemá moc takový... Většina těch lidí, co i zápasí, prostě chodí do práce. Mm-hmm. Nebo na dveře hlídat, nebo cokoliv dělají, jo? Že, nebo soukromí tréninky. To je třeba příklad mě taky, seživím, že soukromýma tréninkama trénují lidi. Jo, jasně, chápu. Teďkon samozřejmě, jak zase je ta... No, pojď. Zvládne. Doba hypu a tak, tak najednou zase sponzoři jsou, že jo? Jasně. Teďkon už zase bude líp. Takže, a hlavně, jediný období, netrénuju celý rok, promiň, teďkon zrovna jeden měsíc, prostě končí sezóna v červnu, jo, pak máš léto, já v létě prostě nezápasím, je to jediný období, kde odpočívám. Léto, červenec si dávám většinou volno a srpen zase napaluju tréninky, přípravu na další to. A ještě o Vánoce nezápasím. O Vánoce prostě nechci mít ten stres, jo, že je prostě jeden turnaj třeba Lucerna 30. prosince a ten já už mě tam zvali několikrát. Prostě ne. Mm-hmm. Vánoce miluji rodinný svátky, být s rodinou. A to jsou jediný dvě období, kdy prostě neberu fajty a jinak jedu non-stop. Jasně. A s tím, jestli někdo si může dovolit dva zápasy do roka, tak ten, kdo to dělá maximálně pro Sanandova nebo Vémola, jako nikdo jiný tady takový není. A Vémola proslavil jako bojový sporty. Pro lidi, co to neznají, tak Vémola tady proslavil prostě to MMA a přinesl i nějaký peníze jako pro nás všechny, pro fightery. Jasně. Jo, a to právě čím to jsem přinesl? Přesně tím, že byl drzej, co řekl, to splnil. Ať má styl, jaký má styl, já taky nejsem jako úplně jeho největší fanoušek, že jo, on jenom se rozeběhne a válí to na zemi, takže tohle já zastánce nejsem, ale uměl to prodat. Samozřejmě je to ohraná písnička, u něj už 5-7 let dokola, 5-7 let přesně, jak říkám, dokola. A ani mě už to nebaví, už je prostě starý a je tady čas na novou generaci, na lidi jako jsem já a pár dalších přesně. Mm-hmm. A my to teď musíme prorazit a oživit a udělat z toho Česka takový prostě, my jsme tady všichni takový bez temperamentu, jako v té bojové scéně. Jo, takový jako bezbarví frajeři, bez cichtů, nic prostě. No a pak se objeví prostě frajeři z Ruska, z Ukrajiny a to a prostě my Češi jako přirozeně si říkáme, tyjo, proč jsou tak ostrý a tak, proč asi, protože jich je tam mnohem víc a oni, aby prorazili, tak musí udělat mnohem víc dřiny než my, ale nejsou o nic víc než my, je člověk jako člověk, jenom mají jinou mentalitu, jsou hladovější, my tady žijeme ve strašném komfortu, jako když to takhle vezmu, jo? Jsme jako jsme střed Evropy. A stejně Česko beru jako prostě takový jako jsme prostě střed všech drog, podle mě přes nás všechno lítá. No, většině lidí prostě stačí takový ten průměrný život a to a proto mi spousta lidí v komentářích píše, jo, najdi si tak proč, najdi si práci, jdi do práce. Ty vole, kdybych chtěl chodit do práce, tak nevstávám předtím, když jsem chodil do školy v 5:45, abych šel běhat, abych trénoval, pak jsem po škole rovnou
po škole jsem jenom změnil tašku, jel jsem na trénink a šel jsem spát. Já jsem tomu obětoval jakoby veškerý volný čas prostě. A ten volný čas jsem pak proložil, že jo, jako když už byly nějaké hodiny večer, že jo, vždycky nějaký čas prostě, je to jenom umění plánu, tak jsem hrál hry. To byl můj život. A nebo jsem prostě dělal ty blbosti venku, čím bych se vyvaroval. Radši bych veškerou tu sílu vrazil do gamingu místo tohohle. Rozumím. Ale tak samozřejmě utvořilo mě to nějakým způsobem. Naučil jsem se trošku číst ty krysy. Chápu. Sredy, jsme tady trochu přerušilo niť. Já jsem jenom chtěl trošku ti úplně osvětlit jako bojový sporty. Jo. Jako a celkově jako... Je tak, já to ti strašně jakoby rád vidím to, že vlastně všechno to je od té zábavy do hajzlu, že jo. Že prostě pokud ty jo... neděláš čísla, nemáš jako osobnost, prostě nejseš vidět a do toho dál nejseš profík v tom, co děláš. Tak, tak tě nikdo nezná. Nebudeš, no. A musíš chodit do práce k tomu. Přesně tak. Ještě k tomu. Ještě k tomu, no. Prostě hold, jako je to ty záběr, ale tak jako na konci, tak pak z toho můžou, jako pak prostě můžeš to dělat dál, že jo? Jako de facto a nebo pokračovat. Protože to tady zajímá jako asi všechny, že jo? Co s tou jako bude dál? Protože ty jsi tady ohlásil, nebo teď. Kdo to byl? Filip tě vyzval? Filip Roubíček na zápas Clashy? Jo. Že jo? Tak první myšlenka to byla moje, protože to on je jediný, s kým bych tam mohl ukázat jako reálný zápas. A když už jsem tam byl, tak já jsem přesně věděl, jak to dopadne. Já jsem buď věděl, že ten zápas vůbec nebude existovat, že nenastoupí, anebo že to prostě dopadne nějakou fraškou, jako bylo tohle. Že jo? Takže jsem jim chtěl ukázat, kdo vlastně jsem a jediný, koho jsem tam mohl vyzvat od nich, a kdo vlastně o sobě říká, že má ty úspěchy, tak je ten Filip Roubíček. Aha. Takže i přesto, že jsme jako asi jiná váhová kategorie, tak mi to vlastně se jedno. Já ho z bojových sportů neznám. Jo. Takže okay. To bych těm lidem chtěl ukázat. Takhle. Tak on taky, Filipa taky podle mě moc lidi jako neznalo, dokud prostě se neobjel v Clashi, že jo. Tak. To jsme tak nějak zase vracíme zpátky pořád. Jo, dokole, furt dokola, ano. No a teďko, já nevím, pojďme ty prostě o kousek dál. Je tady ty prostě jeden Clash, další, třetí, čtvrtý. Co s tebou? Jako ty asi nechceš úplně jako zůstat u toho, abys tady jel jako nějaký bizár, že jo? Tak. To není asi úplně tako ta tvoje endgame. Ne. Jako dostat se jenom do influencerského života a různě chodit jenom po natážení a pak zápasy s nějakým třeba, nevím, jako abych to, nevím, s nějakým debilem, jako byl tady ten, tak to ne. Mm-hmm. Ale na druhou stranu tím nechci říct, že už se tam nechci ukázat, jo, protože jsem tam nazbíral takovou armádu fanoušků, že prostě teď už bylo musíš, to skvělý. A nejenom musím, chci, baví mě to prostě. Uh-huh. Tak mě to nadchlo, ta podpora a všechno, že prostě rád se tam zase ukážu, ale prostě chci mířit furt tam, kam jsem vlastně, proč jsem do toho dal tolik tý dřiny. Mm-hmm. Dřív to bylo Glory, to byla nejprestižnější kickboxerská organizace. Covidem to samozřejmě padlo, jako padlo spousta věcí, že jo? Jasně. A momentálně je to One Championship a tam jsou ty nejlepší zápasníci na světě a je to proložený MMA, K1, Thai Box. Jsou tam zápasy v normálních rukavicích, v MMA rukavičkách, jenom stand-up, všechno. Mm-hmm. Taková směs. A je to vlastně asijská organizace a jsou tam penízky a je tam ta kvalita hlavně, jo, že prostě pak, když mi bude třeba 40, tak si jo, zápasil jsem s tímhle a jsou to legendy. Už teď mám jména, s kterýma jsem zápasil, jsem porazil opravdový jména a do dneška, i kdybych s tím skončil teď, tak prostě na to vzpomínám do konce života a vím, že toho můžu dosáhnout ještě hodně, takže chci pro to udělat maximum. Hmm. Samozřejmě je tam strašně důležitý ten background, mít tady to zázemí a ty fanoušky a to publikum a to mi Clash strašně pomohl. A díky tomu mám tu šanci. Bej doma v pohodě. Takže oni se na One Championshipu kouká jako nejenom na to, jaký jsi fighter, ale teda jako i jak jsi vidět. Tak, to je asi jako teď prostě momentálně ve všem. Jo, přesně. Prezentace, čísla na Instagramu, zajímavost toho zápasníka, samozřejmě styl zápasení, že jo. Já mám takový agresivní, jdu dopředu furt. Mám knockout úder, často mi tam lidi padají, takže já jsem pro něj úplně ideální volba. Jo, tak. Jenom potřebuju se tam přes někoho napojit, dostat. Co je třeba takhle tvým jakoby, cílem ještě po tolika letech? Hele, to je těžký, no.
Já jsem teďka se dostal do takového velkého křížku jako s mýma divákama, že já prostě to chci dělat třeba ještě jako do 50. Proč? Prostě být jako na scéně. Jako no, samozřejmě. Akorát teďko najednou, já asi nebudu dělat to samé, co dělám teďko, jestli mě rozumíš. Že prostě ono jakoby 8 hodin denně streamovat, to prostě se podle mě nedá dělat jakoby pořád, ale tak vedle toho teďko jsem začal s Vítkem, do toho, teď jsem začal s podcastama, do toho teď jsem začal dělat spoustu jiných věcí, takže já si myslím, že bych dokázal prostě přeneseně jakoby dělat to, co dělám teďko, i za těch 10-15krát asi jinak. Já třeba oceňuju, no, jak dokážeš prostě přijmout veškeré ty nové hry a prostě... To znamená všechny. Je ti to jedno, prostě přijmeš to a hraješ to, baví tě to a dokážeš to těm fanouškům prodat prostě. Já jsem přesně zaseklý vždycky na nějakých hrách a strašně těžce se mi začíná s něčím novým. Ale jak je třeba za mě řeknu, že to je čím dál tím těžší. Protože ona ta skupina lidí okolo gamingu tak je jakoby buď v mém věku, anebo je prostě výrazně jakoby mladší, 16, 15 a tak dále. A každý zajímá úplně něco jiného. Ale třeba teď je zase strašně příjemný vidět to, že už to jakoby není jenom... Já jsem 7 let streamoval akorát Hearthstone třeba. Jo, a už to dneska není jenom o tom, že ty máš jako jednoho streamera na jednu věc, na jednu hru, ale že lidi dělají různé blbosti. Jo, že tady prostě přesně hrajou občas jako Warzony, CSko, do toho tady reagují na Clash, do toho tady prostě tyjo, chodí ven, do toho chodí cvičit. A v tomhle tom já si myslím, že je taková ta endgame. Já jsem právě koukal. Celkově zajímavý prostě v tomhle. Jako no. Koukal jsem, že jakhle tyjo, veřejně reaguješ na Clash, tyjo, ty jako tyjo, velký jméno v tom oboru. Jo, Hraň. Tak ono se to jako nedá podle mě moc jako vynechávat, no. To nejde prostě. Tak člověk vynechá jednu tiskovku a už neví, co se děje. Mimo, no, přesně tak. Jo, no. Teď si ví, kolik toho kontentu je. A to je přesně ten rok 2023, přizpůsobení se všemu. Je to rychlý strašně ta doba, furt se něco děje. Já to přesně takhle vnímám, jo. Třeba TikTok, jo. Já se přesně pamatuju, jak jsem říkal 4 měsíce nazpátek. Já budu teď 4 měsíce vymýšlet, proč nedělám TikTok a pak to začnu dělat. No a začal jsem ho dělat prostě, jo. Stejně prostě. To je, všechno to je takový, že buď se přizpůsobíš, nebo umřeš. Tak, to cením, jsi mistr v tomhle. Já díky bohu za Vláďu, já jsem v tomhle hrozně zastaral, já třeba jsem tomu TikToku nedokážu vůbec přizpůsobit, nebo neumím ty videa ani pořádně dělat. Jo, že jsem furt zasekli na tom Instagram, pamatuju si, když byl Facebook number one a lidi přecházeli na Instagram, tak jsem si zase říkal Instagram, ty vole. Co to je? A dneska se na Facebook ani nechodím, že jo, tam už jsou to zase, tam jsou dětci, že jo. Ne, tam jenom tak řeknu Facebook už jenom na business, na reklamu. A mladí ani Facebook pořádně neznají, ty jako fakt. No je to prdel, takže... No ono to je ještě vtipný v tom, že třeba jako průměrnej Čech, tak jakoby fakt primárně používá Instagram. Ale jo. Zase jakoby mimo, tak je to Twitter. No. Teď, jo, to je jo, pravda. Přesně tady takový ty velký hvězdy, jako je Khabib a no, to je zápasíl, chápeš, prostě ty jakoby velký jména, jsou zase prostě primárně na Twitteru, no. Jo, no to je pravda. Jako vidět, no. Je takový jako strašně jako složitý. Spadnu nám stream, nebo okra, taky tady někdo trolí zase v chatu. Jo, vypadá to, že nespadnul. Doufám, že všechno funguje. Krevní skupina, ty vole. Yes. Vypadá to, že všechno funguje. To jsou různý trolové. Jsou dva lidi, vždycky přímo píšu F. Mám lagy? Mám lagy jenom já? Tak mám lagy. A teďko jakoby ty lidi jenom říká, kámo, tak co se tady děje? No dej ten permu všem, prosím, tyjo. Frajeři, dobrá práce. No vlastně se vracíme pořád zpátky k tomu stejnému. Je to úplně streamer nebo zápasník nebo kdokoliv jiný. Prostě potřebuješ vyvidět. Přesně, a potřebuješ se umět přizpůsobit době. Je to tak, no. No, přizpůsobení se době, jo. Hele, já jsem asi jediný, kdo neslyšel tvoji hymnu od Million Plus. A mě hrozně jako zajímá, jak se to jako stalo, protože to asi nebylo jako, že jsi přišel za Izem a řekl mu, hele, potřebuji hymnu. Chápeš? Tak, jaká je ta storka zatím? Hele, já jsem byl jeho obrovským fanouškem už od dětství. Aha. Když byl Logic ještě, si říkal. Fuerza Arma, na ní jsem vyrost. A pak vlastně jeden z těch, jak jsem zmiňoval, z mých kamarádů z dětství, právě rapoval a oni vydávali písničky
jim vydával milion plus, jo? Nějak byli šikovní, že se takhle to... Mm-hmm. Takže vydávali pod nima písničky, jezdili jsme na show toho Jakuba i za Mandiase teďkon. A pamatuju si, jako, že to začalo, když byl beef, ten Otto Ferocity, když chtěl zmlátit toho Jakuba, tak jsme tam právě jeli do Karlových Varů a tam jsem poprvé s ním jakoby popíl v backstage a tak on si mě pak nějakým způsobem všiml, sledoval mě na Instagramu, koukal jak zápasem a tak, líbil jsem se mu. No a my jsme furt jezdili na ty shows, že jsme byli jeho fanoušci a měli jsme to zázemí s ním, že to bylo prostě hustý, cool. No a tak jednou prostě jsem mu řekl, co kdybys mi udělal prostě nástupovku a zrovna se to sešlo v období, kdy začínal ten underground. A on říkal, jo, že to nezní špatně, že líbil jsem se mu jako stylem a tím, jak viděl ve mně potenciál. Uh-huh. On mi hrozně pomohl nahoru, takže já jsem mu vděčím mu za to i tam, kde jsem, že si mě tehdy lidi všimli, já už měl jednu první vlnu slávy. Takže začal mi ten underground a do prvního zápasu už jsem nastupoval na písničku, která ještě nebyla vydaná a lidi si úplně říkali, co to je a úplně tam rapuje jako starý Logic a je spousta lidí, co ho milovalo dřív a on se samozřejmě přizpůsobil době, takže ty nejvíc fanoušky získal na té jeho nový vlně, jak rapuje teď a tak, ale já ho měl rád agresivního a to a to dal do téhle písničky, do tohohle tracku a bylo to úplně něco jiného, než ta tvorba, co už dělal. V tu dobu. A přesně já jsem v tom turnaji vyhrál 4 zápasy, všechny jsem je ukončil knockoutem, vyhrál jsem takovou obrovskou pyramidu, jako v tom období covidu, to byl jediný turnaj nejsledovanější tady v Česku. A tom celý jsem to vyhrál ještě s tady tou nástupovkou, která se pak vydala i s klipem a mělo to obrovský hype, takže já už jsem tady to jednou zažil, lidi mě poznávali všude a tak, ale zdaleka to nebylo jako teďkon potom Clash of the Stars, protože taky je jiná doba a ty bojový sporty šly strašně nahoru, takže pak mě zas už neznali ty mladí lidi teďkon v posledních letech a koukej na to, podívej teďkon, Clash of the Stars. A najednou zase, kdo to je Mavar. Jo, takže teď jsem měl tu možnost se zaprezentovat a tím se i dostávám k tomu, že už prostě je na čase zase udělat Mavar 2. Už to mám tak přeposlouchaný. Teď jsem si to ještě užil. To jako update teda tý hymny. Jasně, update. Nebo nástupovky, okej. Okay. No, tak vždycky se dělají, všechno nějak pokračuje, tak... Tak jako v tom wrestlingu to tak bylo, že jo? Tam třeba Triple H měl těch songů asi 5, my postupně měnili, že? To je sranda, že změníš no. Triple H, já je mám všechny, já znám všechny. Triple H byl jeden z mých oblíbených, John Cena, Batista, všechny jsem je miloval, tyjo. No jo, je to tak, no. Takže Mavar 2, doufám, že coming soon, no. A teď doplním. Mavar, to teda vzniklo z čeho? Mad Warrior. To ale... chápu, ale... Z čeho? No já jsem vyhrál první mistrovství světa v Tajsku v Bangkoku, tam jsem vyhrál 3 zápasy a pak prezident, tomu se tak říká, organizace tajského boxu v České republice vymyslel takovou anketu, říkal, že když jsem byl jako dobrý bojovník, takže potřebuji nějakou přezdívku. No takže byla anketa, no a lidi prostě vymýšleli různý názvy, co by ke mně mohlo sedět, až se vymyslel Mavara, to znamená, já jsem Tadeáš Růžička a Mavar znamená v jiný řeči růže. A já jsem si říkal, no tak, to, tak jak bych to mohl používat. A řekl jsem si to vážně takhle vyšlo. Jo, vyšlo, no a říkám Mavar, válka a co předtím. A tak jsem si řekl, OK, Mad Warrior, yes. A je to prostě Mavar, Mad Warrior, šílený válečník. A ještě ta růže do toho. A ještě ta růže. Aha, tak to je silný jak svině. A to jenom nevěděl právě, všichni jsme, že to jenom Mad Warrior. Jo, tak to jsem taky ten nenatušení, no. Tyjo. Takže to úplně ke mně pasuje, úplně. No. Toho se už nezbavíš. Tak teďkon už je Mavar značka, už nejenom přezdívka. Dneska mě ani lidi neznají pod jménem. Já jsem tam tady viděl i tvůj merch, dneska jsem se koukal, jak máš moc pěkný, tyjo. No, tak děkuju. Taky krásný vidět. No. A ty webovky, všechno to je zásluha zase tady vládě. Bez něj bys to viděl maximálně na mě. No. Víš? Přesně, já jsem takový ten zastaralý týpek, co má trošku problém s technikou. Já miluju hry, ale potřebuji mít všechno už stáhli. Jako, i to stáhnutí mi dělá problém. Ne, taky čeká ještě tohle z toho. Víš, já třeba, až budu třeba točit, tak přesně potřebuji vládě na to, aby se to všechno jako dalo dokupy.
Jasně. Já ráda hraju, ale jakmile mi tam vyskočí nějaký error nebo něco, že se mi to tak jsem v hajzlu. Tak mám erory tady. Na to bohužel s tou technologií bojuju. No. Taky budu moderátor samozřejmě toho chatu. Jo, tak to je další už věc, kterou počítám. Tak nějaký půjčím, to je jako něco takový problém. Mám tady, akorát profíky v chatu. Hele, dáme pizzu? To jo, moc rád, vypadá tady moc lákavě. Dáme tu šunku? Dal bych šunku. Okay. Dejte okay. Si pánové. Jaký tady jsou všechno? No, dáme šunku. Dáme šunku, ok. Já to zkusím. To je speciálně tvoje, viď? Yes, no. Taky zvědavej. To je pro mě čest ochutnat konečně živě. Já fakt nespálím, jako jo, to taky stalo. Mám ještě tři další, když tak na zkoušku. Ale ty nemůžeš. Já vím, já si pamatuju. Tak. Já to akorát zahodím. Takhle to dopadá, až chodíte na tréninky k Mavarovi. Ani pizzu si nedáte. Tak režim. No tak mě spíš jako baví, že ty máš vlastně strašně podobný jako režim se žrádlem jako všichni ostatní, že jo, prostě jako hovězí, kuřecí, rejže, brambory, že jo? Tak no. Ta klasika, jako no. Protože to tělo pak funguje nejlíp, samozřejmě, a po zápase, jako prasím. A mám rád i ananasovou pizzu, ale tak tady, když tak, když se ptáte, tak já zrovna největším milovníkem jsem quattro formaggi, salámovou pizzu miluju a šunkovou taky. No, tak. Houby miluju taky, že jo. Ale jinak, jako když si objednávám ke hraní, tak quattro formaggi, aby mě to úplně zapláclo a pak jsem klidnej a mám v klidu pevnou mušku. Neženu se tolik do přestřelek, pak zbytečně umírám. Hele, máme chvilku času, tak já udělám jednu chytrověc a vytáhnu otázky z chatu, ne? Takže, hashtag Mavar. Je vás tady dneska hodně, tak s vámi to najdeme zajímavý, jo. Tak. Je to strašně vtipný, že jsem vás semka vzal oba dva, že prej ty vůbec nemluvíš, že nejseš výřečnej. Jo, to jsi říkal. Já, to je hodinová půl a vůbec jsem si to nezaregistroval. Jako, jo. To bylo tak nějak, to jsi zmínil ty, že se bojíš, že se bude mít co říct. A já jsem jenom dal, že jako je to možný samozřejmě. Mně bylo úplně jasný, jak mě budeš brát. Já jsem se jako samozřejmě taky bál, že jsem si říkal, teď si řekneme pár věcí za 10 minut a půjdeme domů všichni. A dopadlo to dobře. Podívej. Jo, jako my se měl zpravdu, máme fakt společný svět. Je to tak, no. Všechno krásný. Ty jo, tady je tady asi 50 otázek na to, s kým budeš mít další fight, tak jak to vychází? Budeš s tím Filipem prvním teďko? Jo, pro lidi asi jo, takhle v kleši. Ufám, že jo. Takže pak nějaký jako oktagon a tak dále, to prostě až... Tak v RFA budu mít o titul. Tam půjdu o titul, už jsem 3 zápasy vyhrál, ten 4. zápas v září půjdu o titul s jedním slovenským bojovníkem. Jo. Takže to bude můj první zápas. V srpnu začínám pořádnou přípravu. Tak, zkusím to, ty jo. Zkusím to. Potkáváš se ještě s legendou s Ondřejem Hutníkem, jsem to napsal správně. No jasně, že jo, tak to je... Já trénu ve Spable gymu. A jasně. To je jeho gym, ale můj trenér je Michal Miky Vančura a on je spíš manažer celkově toho klubu a tak. Domlouvá zápasy a tak dále. Ups. Tak, to je první část. Máme to tady. Ještě ne. Ne? Tak a teďko ještě druhá verze. A ještě byla k tomu výborná otázka. Kdo je tvůj vysněný jako... Soupeř. Soupeř, no. Jakýkoliv sport, to je úplně jedno. Buakov to byl vždycky, že jo? To bylo číslo 1 v tajském boxu. Teď v týkajnice se to hodně míší. S někým v top 500, top 10. Furt se to mění každým rokem. Říkám, je to přizpůsobování se době. Takže prostě dát se jako vrcholový fight. A jo, prostě. S top 10 s bojovníkama jako v té váze daný. A myslíš, že to máš už teďko? Myslím si, že jako porazit opravdu ty největší šampiony ještě potřebuji čas. Jakože tam už se bavíme úplně o těch nejlepších zápasníkách na světě. Chingis Alazov, Marat Grigorian, pro lidi, co neznají, Typhoon Oskan, Superbon. Víš, pro tebe to je, když tady mluvím čínsky, ale to jsou prostě jako úplně ty nejvíc jména, co je to, a na ně se potřebuji ještě dozrát, ale už začíná čas, abych s takovýma jménama postupně byl v kontaktu, jakože dostat se k ním.
dostal šanci nějakou a na tu čekám právě. Jasně. Abych poměřil ty síly a zjistil, jak na tom jsem doopravdy. Jo, takže to vlastně teď ani nevíš, jo? Protože jsi neměl ještě tu zkušenost. No jako už jsem se světovými jmény šel, ale ty, co zrovna zmiňuji, tak to je úplně to nejvíc, kterých na nich já, jako z kterých čerpám inspiraci a to. A s ním utkat by bylo pro mě čest. Jo, tak snad se kdy to podaří, ty jo. Máš ty, to sledovat, no, to máš ty nějaký třeba streamery nebo gamery, s kterým bys si chtěl zahrát? Tak jsem se všema hrál. Se obávám, jako myslím, přemýšlím. Jo, no ty jak jsi dlouho na scéně, viď? Je to strašlivý, no já už jsem jakoby zaregistroval spoustu lidí, ale já co bych teďko chtěl, jako za sebe, taky prostě možná zkusit pušnout to fitko, no. Prostě, jako hezky. Dát se dokupy, no. No, tak to ti třeba i můžu pomoct třeba. No to je totiž strašně vtipný, jakože dáme jít trénink spolu, jo. No, to máme výzvu od tebe. Můžeš to tak brát? Ty kráv. To se ještě rozmyslím, ale to by mohlo být zajímavý. Hele, já to ti řeknu takhle, jo. Vy jste oba ještě hrozně malý. Mně 35 a já to prostě vnímám tak, že když teďko to neprubnu, tak jsem v prdeli. A je to tak? Protože po 40 už to bude jako hrozně těžký. Takže já prostě teď do toho dávám, nebudu říkat veškerý volný čas, ale spoustu jakoby, toho volného času, který já prostě můžu. No. Ale největší škoda je nedosáhnout maximální svých jako fyzický síly, jako dosáhnout toho svého vrcholu, kam tvý tělo ještě schopný zajít, je to škoda. Hlavně na to prostě je omezená doba. Máš prostě teď už jsi ve fázi, kdy už to fakt musíš pušnout a šlapat do toho, protože pak si za 10 let budeš říkat, Měl jsem to udělat. Měl jsem to udělat, celý život jsem jenom hrál, tyvo, jenom jsem nad tím přemýšlel. Teď už, je čas. Pak to už neuděláš, takový to zlatý pravidlo, prostě chceš to udělat i do toho. Ale tak se vlastně nebohlížej. Lepší teď než nikdy, takže rozhodně. Let's go. Yes. Já jsem nadšený z toho taky, že ona je totiž strašně vtipný, jak člověk začíná postupně potkávat ty lidi z té scény, tak u toho tréninku je největší problém jedné věci a to je to, že to prostě nevohčíješ. Když dobře, tak skončí o 20 minut dřív, no tak se to vlastně vrátí zase někde jindy, že jo. Já třeba to vnímám teďko strašně u nohou, prostě já hrozně flákám nohy, no a já to stejně prostě musím odcvičit, to za to mě neodcvičí nikdo jiný, že jo. A hlavně když jsi u toho fitka, tak tam je třeba, ty nohy jsou takový základ, že když jedeš dřepy a tak, tak ti proudí a tělo ti vytváří testosteron do celého tvýho těla, takže rosteš celkově. Takže i když jedeš jenom dřepy, tak ti sílí i vršek těla. Prostě dřepy, to je úplný základ pro všechny. No. Jo, já jsem začínal jako ve fitku, kde byli sami trojbojaři. Prostě základ je dřep, mrtvej tah a bench press. Když už se bavíme jako o celkově o fitku. No. Jinak pro bojový sporty je fitko jako jenom doplněk. Jinak to spíš mě to bere, než dává. A tak jako, že prostě tak už jsi silný dost a teď už to je o kondice, o technice, že už to je jako... Tak, a hlavně já jsem takový typ, já hned přibírám jakože i svalovou hmotu, celkově nabírám hmotu a jsem pomalejší a to. Vypadá dobře. Mí tréninky jsou úplně odlišný. Tak. Chápu, že ty chceš trošku nabrat. Já bych ještě chtěl, no, ale už to nejde. A samozřejmě tímhle svaly moc nenaženeš. Tak... No, ale samozřejmě, no. Takže protein doufám, že máš. Jo, už jsem dneska taky po všem. Tak, snad to krajím správně. Kolik chceš? Čtvrtku? Tak. A jo, ok, dobře. Myslím, jak to dopadne dneska. Šéf, kuchař. Vypadá dobře, ale. Cloud. Matá, ta věc je výborná, jak to je. Vypadá fakt dobře, ty. Ale takové rozumně, no. Co je, máš chuť? Nechci zajít. Nemůžu. Nemůžeš, no. Tak, ty jo, máme, talířky nemáme, že jo? Vládneš si to vzít? No. Vládneš to? Jo, není to horký? Ne. Že taky tam šiu brouset bez těho. Jo. Dobrou chuť, trenére. Děkuju, klidně se koukej, jak jsi to nedělá. Tato ten klip ti bude ještě tyho hnát za hodně dlouhou dobu. Na tohle jsem se fakt celou dobu těšil. Bylo mi jasný, že budeme jíst pizzu. A fakt jsem se těšil. Můžeme pak ještě dát nějakou další. To je výborná.
přesně tu bych si dal ke hraní. Víš, jak na to. Můžeš svý fanoušky uspokojit. Musím pak udělat taky nějaký, taky nějakou giveaway o typici. Tady pro lidi. Všichni. Tím se známe hlavně. Mm. Kolik lidí tohle dělá. Mm. No to je pravda, to je unikátní tady. Víš, a to je přesně to. Jsou takové maličkosti, ale víš, lidi tě pak s tím spojujou se vším. To je tvůj upgrade. No. Pizza man, check cloud. Šéf kuchař. Šéf kuchař, ty vole. Ale fakt je dobrá. Nechci si aspoň ochutnat? Nechci, děkuji. Nemůžu. Máš tak budu na sebe naštvaný, že jsem to porušil, když jsem mohl. Já bych ti stejně... A ty hubneš, nebo jak? Já hubnu, já musím si. Já bych mu pak za kamerama, kdyby si dal, bych mu dal pěstí do žaludku, že by to vyzvracel. No, furt tě vezu ještě domů, takže nemůžeš. Až potom. Ty krás, to je taky zajímavý. No, já právě, já když to poruším jednou, třeba v tom týdnu, tak já už pak nepřestanu zase. Tak já, když jednou se rozjedu a mám třeba 3 dny fakt jako jídelníček, tak už nemůžu jako porušit ani jedním jídlem, ničím. Ne, jenom to celkově pak drží tu životosprávu, celkově všechno. Tréninky. Ale úplně v pohodě, jako já to třeba mám úplně stejný s alkoholem. Já už prostě nepiju třeba 8 let teďko, 7-8 let a prostě nepotřebuju. Ale kdybych si dal, tak vím, že to je zase takový ten prostě svět, yes. Který tě, pak se dáš jednou, pak se dáš po druhý, pak se... Vrací se zpátky. Každý má svý démon. Přesně tak. To jídlo je zrovna ten nejmenší. Nejmenší zlo. Se aspoň dá vyběhat, něco s tím udělat. Ty závislosti je strašný. Na čemkoliv. Ať je to u lidí kouření, žvejkací tabáky, u mě třeba. Strašný. Tak zase to děláš třeba tak, že vyměňuješ pak ten jeden zlozvyk za nějaký druhý, jo? Právě. Právě. To říkáš moc dobře. Jo no, zbavíš se závislosti a uděláš si jinou. Proto je nejlepší si vytvořit jenom ty dobré závislosti a neskusit nikdy ty špatný. Je tolik věcí, co bych v životě neskusil, kdybych měl znovu na vybranou. Takže ono to testování, že jednou zkusit, jako že každý by si měl zkusit všechno, to není pravda. A určitě bych se některým věcem vyvaroval. Jen paprika upadla. To je v pohodě. To zvládnem. Nevadí to produkčním tady? Nezbije mě? To je fakt dobrá. Jo, souhlasím. Skvělá dneska. Ty blávo. Dneska jsem si říkal, jak chutná. Fakt je dobrá. Máš takový to větší těsto, že? Kdyby se ještě chtěl taky někde nakrojím. Jsi hodnej. Můžeš taky Vláďo. Děkuji. Můžeš na ní koukat, až dokonce podcast. Já přesně, já budu koukat jenom tak jako nasávat tím čuchem. Ty krás. Ty jsi ani nejed po té sauně nic, proč jsi nedal nic z těch krabiček, když ty zapomněl, teď porušuješ jakoby. Pak to tam do sebe kopneš večer a zase ti naraste půpek. Prosím tě, jsou malý krabičky, to je jak dezertík. Ale rovnou soukromku, že jo, to bys mě pak tam ještě mučil, abych to zubnul všechno. Takže já radši dneska se omezím a zítra budu mít volnější trénink. Pátky jsou zlý v tomhle. Ale volnější trénink nebude. Pátek je trénink smrti. Trénink smrti? A pak má zase víkend volno, ne? Jo, právě. No, právě. Pátky se napalují pořádně. Já to mám úplně stejný. Pátek nohy a pak jenom jo. Víkend jako vyčiluješ. No. To děláš dobře, přesně. Já jako, když už jedu dřepy, tak taky v pátek. Protože pak mám odpálený úplně celý týden. Jako já s tím potřebuji kopat, hejbat se, běhat. A jakmile v pondělí nebo úterý dám dřepy, jak jsem v hajzlu na celý týden. Ještě jak to tělo není pro mě zvyklý, já jako s činkou, když jedu fakt těžký dřepy. Jsem odpálený na 3-4 dny. Den potom je to OK, druhý den začínám cítit typu extrémní bolest, třetí ještě větší, čtvrtý už to začíná ustupovat a pátý to furt cítím, to je neskutečný. A neskutečný na tom je to, jak na to člověk, jestli se na to zvykneš a přímo to nejde, ty jo? Jo, no. Je třeba, jak ty se zvykal na tu bolest nebo třeba ve dva? Chápeš, jo? Že třeba pro mě, jako pro nového člověka, tak to, že tě konstantně něco bolí, tak je takový nový jako prostě element. Chápeš? Tak máš bolest a bolest, jakoby bolest svalu, jestli myslíš, anebo bolest úderu a tak, otužování. Jo, chápu, to mě ještě čeká. No, tak to jsou úplně dvě rozdílné bolesti a takový faktory. Když mluvíme o cvičení, tak tam
víš co, ono to bolí furt, protože zvyšuješ váhy, tělo sílí, takže zvyšuješ váhy a furt posouváš hranice. Když mluvíme o odolnosti, co se týče bojových sportů a tak, tak se to tělo pomalu otužuje, že okopáváš se a to, ale stejně tě všechno furt bolí. Hmm. Každý týden je ve finále stejné. Samozřejmě nejhorší je vždycky začít, jo, když máš třeba týden, dva se nebo jsi nemocnej, nebo jsi na dovolený a jasně, pak začíná. To vrátit, no jasně. Tak ten první týden jsi rozlámaný, že to je strašný, ale prostě konstantně tě všechno bolí. Ale dokud cítíme bolest, víme, že žijeme. To řekl hezky. Další faktor, jako... Jo, tak řekl jsi to hezky, akorát pořád to bolí. Pořád to bolí, no. Ty, že jo. Hele, mám tady výborný jednu otázku od Hanze. Co říkáš na přístup Krutohanky, že oslovila Millera a přešla na třífázový tréninky kvůli Clashi? Myslíš, že má navíc? Já to tě možná přetočím. Určitý zápas, to kámo. Já vím, kde je ta Kruto. Možná zkusím jako celkově ženský, jako jak třeba ty vnímáš v té bojové sféře. Nebo jak třeba jsou vnímaný jako holky v té bojové sféře. Já, no, to mi dává docela takovou zrovna pro mě nepříjemnou otázku, protože mě se nikdy nelíbilo, když to holky dělali profesionálně. Uh-huh. Jako, čím nechci žádnou fighterku urazit. Myslím si, že je to spíš jakoby tvrdý chlapský sport, proto já ho dělám tak agresivně a tak. Snažím se každýho soupeře nokautovat, zničit. A u těch holek prostě líbí se mi, když holky trénují. Je to nejvíc komplexní trénink pro tělo, to bez sporu. Takže líbí se mi, když holky se věnují bojovým sportům a tak, ale jakoby nekoukám třeba na holčičí zápasy, jak jako si ubližujou a tak. Fitbox je nekontaktní, že jo? Takže třeba tohle... Je, kickbox je kontaktní normálně. Fitbox. Jo, fitbox. To skáču na místě. Ani nevím, kardio. Co to je. Skupinový cvičení. Jo, ale tak v tom se nesoutěží, nebo? Ne. Nevím o tom. No, tak samozřejmě, tak to jsou přesně tady ty holčičí sporty, proto to ani neznám. Ale i celkově, když holky dělají Thai box, kickbox, OK, for fun, pro tělo a tak, klidně každý den. Ale nelíbí se mi modřiny na holkách a to radši, ať tyho se věnují třeba vaření, tančení. Jo, ani gamerky mi nevadí, ať si hrajou hry klidně, ale já nevím, no, jakože prostě zrovna to je můj názor. Jako, ale... Chápu, prostě si v tom jako vědost a vnímáš to takhle. No, nekoukám prostě na holčičí zápasy. Prostě, bolí mě z toho oči, když vidím, jak si hezký holky třeba oběžou a většinou to dělají taky takový mužatky, že jo. Jako ty, co jsou většinou úspěšní, jak mají jako i kamenný výraz. Mm-hmm. Chlapskej. No. Skvělý. Já zrovna nekoukám prostě na holčičí zápasy. Jo, jakože. Úplně pohodě. Nebudem radši asi říkat nic jiného, tak to bylo tam. Já jsem si znepřátel veškerou fighterskou ženskou scénu. Mm-hmm. No. To ještě nebylo tak hrozný. Co mám dělat? Mám lhát nebo co? No tak, co k tomu říct? Ale každý máme svoje. Ale rozhodně holky podporují v tom, aby tomuhle sportu aby trénovali. Jako. Hmm. Říkám, je to nejkomplexnější sport a holkám to i doporučuju. Ty svý, že jo, ta to miluje. Jako když už jí dokopu k tomu tréninku. Samozřejmě to je jedno za čas, ale... To je Izolda? Ano. Kde jste se potkali? Na diskotéce. Mladá kočka. Někde zase tak zvláštní, jako. No, na diskotéce, no a trvalo to půl roku, než jsme se dali jako dohromady. Mm-hmm. Různě jsme se scházeli a tak, ale já jsem byl takový záletový typ, nevěděl jsem, já už jsem nedokázal nic brát pořádně vážně, ale ona to vydržela. Až mě dostala pak prostě. Mm-hmm. Jo, že byla při mě v těch chvílích, kdy většinou ty holky dali ruce pryč, jo, že jsem udělal nějakou pičovinu a po jednom večeru, co jsem takhle zase tam u nás v Řepích, ne, v jednom baru vlastně udělal trošku bordel, když přišli do mě, tak ona byla ta, co při mě stála, pak se vedle mě probudila a začal jsem něco cítit a pak jsem si říkal, jo, OK, tak jo, zvládla jsi to. Můžeš. Yes. A jsme spolu a už je to rok a půl, jako dva roky už se táháme. Už je to fakt vztah. I přesto, že je mezi náma třeba je 18, teď 7 let rozdíl, že jo? Mm-hmm. Mám jí o 16. Mladou kočku jsem si vzal na krk takhle. Takže tak. Spokojeně teda.
Jo? Já nesoudím, jako jenom. Jo, jasně, prostě, že, jasně, že jo. Tak jo, to, kdybych nebyl, tak nejsem. Mm. Dala mi zase tu jiskru do života. Yes. Jakože divoký život, no. To mi Vláďa musel trošku zpomalit a usměrnit a díky bohu za to. Pak jsem začal žít zase, jak jsem žil v těch 18, že jo. Je to velký rozdíl takhle, když můžu říct skromně. Když mě poznal tehdy a, a teď, tak jsem úplně jiný člověk. Ale tak já to prostě mám úplně stejný, já kdybych jakoby nebyl ze svý přítelkyní, my jsme dál spolu díl, jsme spolu 8 let teďko, bych byl úplně vajzlu. Úplně všechno, takový ty všechny ty nejlepší rozhodnutí, které jsem udělal, tak byly vodní. Uh-huh. A to nebylo jakože uděláme to, udělej to. Taková ta jakoby cesta, že to prostě bylo třeba prodej byt, kup si barák. Já nechci. Prodej ten byt, tak jsem ho prodal, jsem si koupil barák, nejlepší rozhodnutí v dějinách prostě, jo. A také to prostě pokračovalo třeba pořád jako dál. Dneska jsem mega spokojený, kámo. Takže není o čem. A já díky ní zas prostě poznávám svět a víš věci, co do které bych ty peníze radši vrazil, prostě víš, jako teďkon samozřejmě mi Vláďa pomáhá, ale já jsem za rok s ní byl v 9 zemích. Okay. To ne, že bych všechno platil, já vůbec ne. Ona má libový zázemí, má rodiče, co mají peníze. Já právě ne, takže já všechno zase já jsem, to mě nutilo makat, abych vůbec tady tu životní úroveň zvládl, ale přesně já žiju pro cestování, pro poznávání, žití, život. Jsem se trošku jakoby, žil jsem jenom doma, jak je to takový vojna režim, tak jsem byl furt jenom na tréninku nebo doma a mě vytáhla ven, no zase. Jasně. Probudila ve mně toho démona v sobě. Já se hele vrátím k těm rvačkám, to mě zajímá, jo. No. Já jako ta člověk, který se tohleto moc jako neúčastnil, jo. No. Ty to tady bylo, bylo jako na denním pořádku u tebe prostě v řepích, jako servát venku s lidma. Ty jo, ne, to ne, ale bohužel se tomu prostě nešlo vyhnout, to zrovna nejsem ten typ chladnokrevnej. Jasně. Co by debilovi řekl ne a šel domů. Takže když někdo si o to říkal, tak jsem prostě si řekl OK. Jasně, takže ty jsi doslova šel jako po každým. No, to zase úplně ne, ale něco jsem takhle asi odboxoval na venku, no. Jasně. No, a není to nic, čím bych se chtěl chlubit, ani o tom se nějak jako rozhodně toho nechci, aby ty mladí dělali, protože já měl fakt štěstí, že jsem teď tady a že moje kariéra tam, kde je a prostě rvačky rovná se cesta do kriminálu v dnešní době. Chápu. Tohle patří do 90. Jako to je přesně, co jsem ze sebe potřeboval, od čeho jsem potřeboval se úplně distancovat. A když jsem poznal pořádně Vláďu, mi říkal, seš profík, tyvo, tady to se ti nesmí vůbec stávat. Taky proto snažím se jako bavit se v uzavřené společnosti nebo se svýma lidma. A proto vždycky většinou, když někam jdu, tak chodím s lidma, co za mě řeší problémy a tak. Mm-hmm. Protože jsem prostě v divokém světě a já jsem ten jako já to přitahu. Chápu. Úplně přitahu. Dřív to bylo více méně jedno, no. Jsi takový klidný člověk, víš co, a to odvládí, jak asi se to úplně jde mimo něj. Nerval. No, ale a mě se podíváš a úplně si říkáš, pojď to víš, jakože. Dřív by to bylo více méně fuk, že jo, teď, když tě zná každej, no. Už nemůžeš. No. No jasně, no. Jo, to je pravda, že teď už prostě se s tebou všechno sveze. A všude to bude. Taky natočí a pak jsi v hajzlu, no. Hmm. Tak asi nejsi v hajzlu, ale je to prostě problém. Který pak budeš ta žehlit ty, že jo. Pak to budu řešit já, přesně tak. Pak už to nevyhlaš, teď by to nevyžehl nikdo, ty jo. No. Ty bláho. A naštěstí, dobrý. Ale díky tomu jsem je jako, jaký jsem, že jo. Jsem tady prostě v tom sportu. Mě jako udělal tudy. To nikdy krok zpátky. A to je to, ten můj problém, to ego. To na to se vyserte všichni. To ego vás přivede akorát do hrobu nebo do kriminálu. Do problému prostě. Přesně, nějaký. Přesně. Yes. Ego. Všechno jenom ego. Ego burián. Super. Žijeme ledras. Právě tu. Hele, já to těžké téma pár doplňkových věcí. A pak potom se to dá bouchat, ty vole.
No, jsem zdravý, co mi ukážeš. No, neukážu tě nic dnes. Já jsem kamarád, že zvedl. To pizza nebyla ideální nápad předtím. Nebyl, no, nebyl, kámo. Nebyl, ale tak já, pokud dneska odjdu, tak mi to je tak nějak jedno, jo. Hele, já se to stejně musím zeptat. Jo, Clash, Octagon, jiný organizace. Jak třeba vnímáš to, jak se jakoby chovají k fighterům? Jste takový ty jako fakt hvězdy a je to fakt jako vidět? A nebo to prostě někdo bere jako takový jako zboží? Tak já jsem to teď hodně zmiňoval. Mm-hmm. Ten Clash má fakt super zázemí, super podmínky pro ty bojovníky. Mm-hmm. A to se nemusíme bavit jenom o financích. Jo? Jsou to fakt profíci, vědí, jak to dělat, umějí se postarat o ty fanoušky, umějí to prodat, umějí udělat to promo, umějí udělat tu omáčku okolo toho a na tom všem se to staví. Ale abych ti dal příklad, zítra jsou fakt libový zápasy v boxu, je to smíšený s kickboxem, nechci ani zmiňovat tu organizaci, ale prostě jsou v Hala Královka a kolik, to je, ani půlka tam nebude vyprodaný nic, ani čtvrtka, třeba nikdo o tom neví, nikdo by o tom ani neslyšel, já se tam tak těším, budu se na to podívat, budu si to už dělat, ty lidi o tom prostě neví a to je přesně, co se děje celou tu dobu, ty roky. Jo, a Clash za dva dny vyprodáno. To o něčem vypovídá, ne? To je prostě, uměj to. Uměj se přizpůsobit té době. Jo, a dát těm fanouškům, co chtějí. Jako. Jasně. Takže ono to celkově prostě není o tom, že by tady byly jako kvalitní zápasy, ale že prostě to nikdo nemí prodat. Jasně. No. Jo. Hmm. Ale jediný, kdo to umí prodat, je jakoby... Je Octagon. Octagon. A pak teda jakoby Clash. No, tak teď Octagon dlouho vládl, že jo. Já sám jsem v organizaci Real Fight a tam právě bohužel jako s tím promem mají problém a ty mý zápasy neměly sledovanost. Mm-hmm. Je to škoda, je to špatně a to mě i přimělo změnit trošku myšlení a zabrouzdat takhle do bizáru a do kleše. A celkově jako mě to přived všechno ten feťák, že? Tím všem. Ono taky není bizár jako bizár, že máš ty další organizace, který se snaží být jako Clash, teďka nějaký nový vzniklý. To je pravda. A to... Tady? No, ano. No, no. Nevím, to je. Red Face třeba. Já jsem to nechtěl zmiňovat, jo, to... takhle například. Já to taky nechci zmiňovat, ale ty vole, no, no si... víš, aby prostě, jo, je spousta lidí teď bude se snažit napodobit Clash. Ale nepůjde to. Nepůjde to. Pro Clash je jenom jeden. Jedinečnej, no. No já mám hlavně pocit, že on ta scéna není zase tak velká. A tohle. Přesně tak. Je prostě, já tu scénu jako neznám, ale přijde mi, že kdybych se teď vrátil k tomu Octagonu, tak kdyby tady byl nějaký Octagon 2, tak to úplně asi jako nepokryješ, ne? Že těch lidí tady není jakoby zas tak moc, abys dokázal jako vyprodávat haly, být vidět jako na internetu a tak. Hmm. Že jo? Přitahujou se o ně prostě. Je strašně těžký jako vytvořit konkurenci a vlastně vůbec dosáhnout těch čísel, co vlastně už tady oni roky budou, že jo? Mají ty stálý fanoušky a přetáhnout je k sobě. Takový jediný, komu se to povedlo, zatím je ten Clash a ten je založený jako zase na úplně na jiný stránce. Že? Tím se jim to i povedlo. Jinak tady Octagon vládl do teď. Okay. Ale časy se mění. No. Ale jak je tady plán? Jako, ty mě chceš jako naučit používat rukavice, jo? Říkám to správně. Tak, mě by zajímalo, chtěl bych si tě představit, jak ty boxuješ. No. Jo. Chtěl bych to vědět. Jako fakt jsem dostal, jsem to nikdy neměl na rukách. No, já jsem si proto vzal lapy, mám tady pro tebe rukavice, mám tady rukavice. I dvacítky dokonce. I přesně, v kterých jsem zápasil, ať si po těžkách opravdový rozdíl, fakt byly těžký jak kráva. A pak tady mám normální, v kterých jakoby se zápasí, no. Ok, dobrý. Mám se nějak převlíkat, nebo mám i takhle? Můžeš takhle, to zase tak náročně to nebude. Tak já se to jen vyčurat a jdem na to. Ok. Ok. Chodil se slušně, chat. Dej mu helmu, to je dobrý nápad, čověče, ty jo. Takže teda kopačku dáš, jo? No nevím, my jsme tady na férovku, dáme se tady na jednoho. Daj ty se na jednoho, on to neví, jo, ale... Pro lidi. Přesně. Že odsvaknum. Ale tak když tak, to pak vypneme. A ne, ty náš oblíbený gamer, ne, streamer. Ty lapy vám. Ta kamera zabírá. Tahle zabírá. Ne. Tahle? Tahle, jo. To je na to?
Jdem na to. OK. Tak. Takže, já půjdu sem. Tak. Takže. To jsi vzal výborný boty na to dneska. Takže prosím, tady máš. Mí zápasový rukavice. To jsou ty dvacítky. Jo. To jsou dvacítky, no. Tak ukaž. Jsou těžší. Jo, no. To je tedy, když si pojdeš kontrolu. Chytneš mě? No, zkusím to aspoň. Dobře. Co? Životní výkon. Tak, pravá ruka. Jo, pravá. Tak. Jseš tam? Mhm. Jo. Jdeme do fightu, Claude. Tak. Druhá. OK. Tyka, on to není vůbec lehký, ty tohle. To jsou blbý rukavice, ty vole. Jo, vím si, že jdeš proti někomu, kdo má mini rukavičky, ještě o 40 kilo víc. Jo, jasně, no. Ty tak. Jako vypadá to strašně vtipně na mých malých rukách, tohle, no. Ty jo. I nás slyšet chat? Doufám, že jo. Tak, jo. OK. Takže tak. To mám prostě zkusit, jako jo. Jseš pravák nebo levák? Levák. Jseš levák, jo, tak to je výhoda v bojových sportech. Takže pravá noha vepředu, široký gard, ať se cítíš stabilně, v ruce k hlavě. Tak, ty brejle bych ti sundal ještě. Neuvidíš? Neuvidím. Tak, dej si ruce k hlavě, potřebuješ ruce na čelo. Jasně. Tak, lokty k tělu. Tak, postoj musí být tak, aby když do tebe z jakýkoliv strany strčím, tak si měl stabilitu, jo? Hezky, hezky široký. Stabilně stát, lehce pokrčit nohy. Jasně. Ruce k hlavě. Tak, zkusíme první úder, jo? A to je základní úder. Přední dyry. Koukni na moji nohu, bok, jak se vytáčí. Takže ruce u hlavy. To je zpravou teda. Tak, takhle vytočíš. Okay. Přesně. Tvoje přední ruka je pravá ruka, takže pravou rukou. Aha. Vytočíš špičku, patu. Ať je ten úder dlouhý, hezký. Jasně. A do lapy, pojď. Takže ruce u hlavy, jinak bych ti takhle začal bombit. Jestli. Lokty k tělu, tady máš odkrytý žebra, hezky níž. Tak, a přední úder. Direkt. Pam. Tak, a na přední dva klouby. Hop. Dobře. A vytoč ještě tu patu. Takže jakoby doslova tak. Vyhazuješ to tělo. Jo, vyhazuješ tělo a přední dva klouby musí zasáhnout soupeře. Přední dva klouby. Tak, pojď. Pam. Tak a zpátky. Píče, to není vůbec žádná sra. No, ještě jednou, boj. Pám, hlavně s tady těma dvacítkama. No, tak. Ty krása. A zkusíme si zadní, pořádně, širší gard. Dej si nohy víc od sebe, tak. Jasné. Lokty k tělu, ruce u hlavy. Tak a tu zadní, protože vzadu musíš pořádně vyrotovat, vytočit. Jasné. Kvalitně stát, musí být zapřený od tonu. Nesmí se ti v žádném případě zvednout, rozpojíš sílu úderu. Takže stojíš. Pam, vytočíš, vyrotuješ pořádně ten úder. Z karate, takhle vytáčíš tu ruku. Tak, ale vytáčíš i patu, aby ten úder dal dopředu. Yes. Tak, zastav se v tom úderu. Pojď. Uop. Druhá ruka u hlavy. Jinak tě tady někdo knockoutuje. Jo. Tak, a zkusíme si. Zkusme. Ruce u hlavy a úder. Máš tam i ten nápřah, nebo jdeš hned? Ne, od hlavy musí ten úder. Jakmile dáš ruku dolů, už zase tě můžu něčím hitnout. Jo, takhle. A budeš zase v kritickém tom modu. Tak, do lapy, hop. Tak, lokty k tělu. Tak, hop. Bam. A obrana, ruce u těla. Nesmí ti tady projít údery. Bam, bam, bam. Dělej zadní, hop. A přední zadní. Bam, bam, pravá, levá. Jo. Jo, pravá, levá. První přední, bam, bam. To je ono. A tvrdší, dělej, ukaž těm lidem, že máš taky úder. Tvrdší zadní. Nejde, vole. Hop. Pum, pum. No. Tak. No a teď si zkusíme právě... Ty krám. Co, nejsou lehký, co? Nejsou, no. Tak, Vláďo, poprosím tě, asistent trenéra. Běžím. Studím rukavice. Ah, ty píčo, jsem spocený jak bláze. Koukaš. A já hlavně jako nechápu, jak můžeš tím na tím dát rádu, jako jo. Ale jsou, tady ty rukavice jsou fakt velký. Teď právě... Ruk si vyzkoušíš, jaký to je mít malinký desítky. To je úplně změna. Toto jsou teda normální rukavice. Jo, v kterých se zápasí. Jo. Koukni, to je rozdíl, co? No, to je, ty vole. To je co? Jak je lehoučka. To jsou unce totiž. Váží, ty vole. Jednak velikost, ale unce to je váha. Tí rukavice. Jasně. Takže oni se možná nezdají tak velký, ale jsou těžký jak kráva prostě. Tak.
Samozřejmě jsme si je vzali z toho kleše. Promiňla si. To je vzácný, v Česku nenajdeš. Tak, a teď to... Takhle používáš se vůbec ty dvacítky? Na jako trén... Jako na něco hele, používáš. Ty se museli speciálně od někud objednat. Nikdo z mých trenérů je předtím ještě nikdy neviděl naživo. Jo. Takže prostě jsou desítky a pak jsou třeba nějaký... Jako ne, dvanáctky, čtrnáctky. Já trénuji ve čtrnáctkách, čtrnáct uncí. V šestnáctkách se ještě trénuje, ale víc už ne. Jo. Osmnáctky jsem viděl jenom jednou v životě jsem v nich trénoval. Ty krása, okej. Okay. Tak, teď už je to úplně něco jiného, ne? Máš lehoučký ruce a je zase obrana. To je ono, op. A přední rovná, op. Pravá, jo? Jo. Pam, to je ono, op. Tak, druhá ruka zadní. A ruka hlavy. Dopředu, ne šikmo, tady máš hlavu soupeře. Op. Vytočit hezky nohu. Patu, pam. A přední zadní. Co jsi takhle vytočený? Pam, hezky stělen ke mně, tady máš soupeře. Přední zadní, pravá leva. Pam, pam, to je ono. Pam, pam. Ty píč. No dobře, vidíš, je tam nějaký úder. A teď už spadne. Zase. Ty krás. Ne, dobře, dobře. Yes, ty vole. No tak tady vidíte. Zajímavý. Jednoho z největšího gamerů tady u nás na scéně. A... Budoucího šampiona. On to je fakt návykový tohleto, ty jo. Bavilo by tě to, viď? No, bohužel asi jo, ty vole. Ale já ti říkám, že jeden trénink se mnou a byl bys chycený. No, anebo naopak. Ne, fakt. Tady to je ale prostě... tak pokud chcete vědět mě a Tadáše v tréninku, tak dejte vědět, chat, no. Možná to dopadne, ty jo. Ty kráso. Takže tohle je úplný základ a... To je úplný základ, doma, no, Sparingy? Spárujeme ve větších rukavicích, ve čtrnáctkách, aby jsme se přesně neroztrhali obočí. Jo, jasně. Máme helmy, u nás ve Spable Gymu jezdíme na 100%, jakoby jak zápas. Jakože 100% chrániče prostě. Ne, 100% bomby. Jo, takhle. Trenér chce, aby jsme si tam dávali knockdowny a tak, takže máme větší rukavice. Nosíme i helmy, protože jsme se trhali furt nějak. Jasně. A tak, jako máme jako i psycho gym. Ty Spable Gym. Nádherný kámo, no. Tak... Já mám zase svýho trenéra a něco vymyslíme, no. To bude zábava. No. A když trénuješ v Kralupech, tam jsem jezdil na sparingy, já mám rád ty kluky. No tak ale já netrénuju v tom pitbullu, že jo, já trénuju ve fitkách, tam, ale jako všichni kluky no, z pitbullu tam znám, no, takže. No. To bude prdel. Ježišmarie. No, ještě jsem se neupsal, hele, jo, jako uvidíme. A dobře ty, dobře. Cool, cool. Děkuji, děkuji. Ty jo, tak se posadíme. Ježišmarie. Tak to rozejbal tu pizzu v žaludku. Jo, to rozhodně, ty jo. No ono spíš strašně vtipně, tak se člověk jako zahřeje, ty jo, to je úplně. No to jsme, úplně pohyb to jsme byli u základních úderů, dal ty údery párkrát, no, chápeš? Jasně, no. On drilluješ prostě třeba celý trénink, jenom přední, zadní, přední ruku, postoj, pohyb, víš, to jsme se vůbec nehejbali, tam se musíš umět hejbat v tom postoji. Nemůžeš vůbec v tom postoji překračovat, jakože chodíš normálně, vůbec ne, když je jedna noha, pak druhá, furt se drží v tom postoji. Jasně, chápu. Jinak někdo sundá, že? Ale jinak máš strašnou výhodu, teda jakoby leváka, je to výhoda, bejt levák. Fakt jo? Jo, mít zajímavý. Otočený gard. Tady, prosím. Jo, děkuji. Jo. Zapomněl. Takže i já sám se učím jakoby levý gard, je to pro mě těžký boxovat jako z otočeného gardu, ale je to výhoda. A na některý lidi mi to úplně funguje libově. Úplně se změní ta hra. Máš jak taktiky v hraní, je to fakt podobný. Já, jako v gamingu máš hlavně taktizování, že? A to samý v bojových sportech. Jo, to mě člověk tě zajímalo. Jakoby reálná příprava na nějaký teda fightery, na té profi scéně. Mám se to prostě vzít podobně, jako byl teď u toho McGregora v tom dokumentu, že prostě máš 2-3 lidi, kteří scoutují ty zápasníky, což to asi jako, není standardem jako u K1, ale že prostě jako je tam nějaký velký průzkum toho člověka, ne, proti kterýmu jdeš. Na tý profi vrcholový úrovni, jo, třeba můj poslední soupeř, jako největší hvězda, jakože poslední soupeř jakože ze světa, s kterým jsem vzal MMA pravidla, protože mu budou skóre, jinak bych se k němu vůbec nedostal. Jmenuje se Kyle Janiev a ten porazil úplně největší legendu na světě toho Buakova, jak jsem ho zmiňoval. Jo. No tak ten tam měl asi 15 lidí v týmu, všichni jako teplákovky, soupeře, každý ho měl úplně na něco jiného. Jednoho na grappling, jednoho na
nějakou mentální přípravu, jednoho na posto, jednoho na wrestling. Bylo to neskutečný, měl tam v týmu tolik lidí, že tam nebylo ani tolik zápasníků na hotelu jako z jeho týmu. To byl jako těžký psychický nátlak, když tam měl takovouhle armádu. A ten, tak na téhle úrovni už máš prostě lidi konkrétně na specifické věci. V tom postu je to trošku jiný. Máš třeba svý kondiční trenéry, některý lidi potřebují mentální kouče a tak dále. Já mám prostě jenom svého Mikyho jako trenéra, ten mi studuje ty soupeře. Spolu děláme tu taktiku, jemu jedinému věřím. On ví, co mi vychází, jakoby na čem pracovat, mý slabý stránky, silný stránky. A takhle se spolu prostě s ním připravujeme jako na všechny, proti všem. A na každého se trošku ten styl jako upravuje. Jasně. Třeba teďko jako ten zápas, nezápas, pro mě to nebyl zápas, jo, s tím člověkem, nečlověkem. Tak tam mi trenér zakázal to ukončit v prvním kole. Chtěl, abych si s ním hrál, abych ho úplně zesměšnil, ukázal mu, že tam nemá co dělat, že to je úplně jiný level. A v druhém kole jsem měl právě přikázáno, prostě jenom tlak, bomby, můj styl, nokautovat ho, vyrazit mu zuby, cokoliv, jenom ho prostě. A taky to je taktika, že jo, prostě. No byla taktika, že jo, no ale ty, jak máš dodržet taktiku s člověkem, co ti tam zasimuluje zranění. No to je věc druhá, no jasně. Takže přesně tam se bavíme o tom, že to je bizarný sport, jako. No jasně. Takže zase jsme se dostali k tomu samým. Furt je ten samý kolo, zdaž dokola. No, jsme začali a bavíme se právě o tom samém. No. A tak je to tak, no, člověče. Takže u nás jako taktiky hrajou taky velkou roli. Děkuji. Ty bláho. Tak. Čete, je vaše šance. Jestli máte nějaké otázky na Tadáše nebo Vláďu, napište mi je sem. Budu jako chvilku číst otázky, protože určitě tady chat má něco zajímavějšího. Jaký máš názor na Beroun? Náš hůd. Beroun. Tak je specifický teda. Jezdil jsem tam do akvaparku, když jsem byl menší. Taky jsem tam zažil nějaké věci. No. A není to tak daleko od Řep. A kousek o tom, tuť je ten sráč, kterým jsem šel. Je to vlastně kousek jenom. No, kousek, no. Tak mám to s tím spojený, když to řekne. Máš ty Řepy jako fakt rád, jako, že to je domov? A nebo třeba máš jako nějaké ještě jiné místa v Čechách, kam jezdí? Praha 13 a Řepy, to je jako můj domov, naše část Prahy, jako když už jsme u toho. A jinak strašně rád jezdím na sever. Jestli tady jsou nějaký lidi ze severa, to tam super prostě. Je tam klid, příroda, ty lidi jsou taková jiná mentalita. A bomba, jako tam rád jezdím, no. Mm-hmm. Česká Lípa kolem. Taky jsem jezdil strašně rád do Žadce, tyjo. Zábava. Je ten sever mě láká. Tohle to byla úplně skvělá otázka. Jaký je tvůj nejoblíbenější úder nebo technika? To mi to tady vyjelo, ale... Pravej hák, pravej cross, pravej zvedák, prostě pravá, tvrdá. Pam. Jo. Pam. Tvrdá pravá. Prostě. Teďkon hodně můj oblíbený pravej zvedák, ale jinak vždycky to byl pravej hák. Moje silná zbraň. Celkově obloukový údery. Jak jsem malej, tak ne tolik přímý, ale ze strany. Pam. Já to vytáčím hodně rotu, jasně. Dávám celou váhu. Proto mám takový tak prostě tak tvrdý, těžký údery na svoji váhu. Bláho. OK. Tak mám, že ta apka je rozbitá, protože tady je moc lidí v chatu. OK, to bude zajímavý. Tak já to možná vytáhnu, tyjo, z toho, co tady uvidím. Kdo tě je z Clashe nejvíc sympatický? Lasy. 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 Fakt. Business protected. Jo, přesně. Já se, jakoby, ten mě tak udivuje tím, jak to dokáže, protože byl taky fighter, že jo? No jasně. Takže jako když prostě fakt ten Lasy mě udivuje, ty vole. Já neuvěřitelný. Jakože takový flegmatik, to jsem ještě nezažil. Jako. No, jak je tady udělám? Jako z fighterů, nevím, jako tam neporovnávám úplně fightery, že jo. Takže, nevím, teď jsem tam taky postavičku, já můžu říct sebe, že jo. No jasně, chápu. Prostě Lasy. A sebe člověk neměl sprky, no. Hele, teďka teda na tebe. Ty soukromý tréninky, co to děláš? Jak to u tebe funguje? Jak to se vlastně vůbec jako dostal prostě k Mavarovi jakoby takovouhle cestou, že kdyby mi to napsal na Instagram, hele, chtěl bych si s tebou dát lekci, co za to, ty vole, můžu. To je takovýhle chvíli jakoby zástup, že? Dobrá otázka, teď je to v podstatě nemožný, že jo, s takým mě jakoby
předtím, když nebyl hype, tak normálně odepisuju všem, že jo, a tak. Teďkom bohužel prostě to nejde, těch lidí je tolik a tak. Když tak prostě... spolupráce@mavar.cz. Přesně, přesně. Tam se na to vrhnu já. Tak, jako do konce měsíce ještě funguji, ještě třeba s někým se můžu domluvit. Bude to těžší, ale až od srpna jako budu pak fungovat naplno. Červenec si chci taky něco dopřát. Teď fakt makám každý den, jako se týče. Ano, no, jo. Každý den fokus, jak prostě zpromovat svoji značku a jak se ukázat lidem, dopřát jim, když se tolik zajímají, dát jim ty odpovědi, na čem všem makáme. Děláme na spoustu věcí, že jo? Taky jsme chtěli... Semináře. Jo, semináře, no. Je toho tolik, že bych to ani nezmínil, přesně. Dělám seminář příští sobotu. Víkend, příští sobotu, ten už je taky naplněný. Mm-hmm. Takže těch seminářů postupem času bude víc, tam budou mít lidi jakoby možnost mě poznat osobně, jaký jsem, vyfotit zatrénovat se, zatrénovat si, přesně. Další víkend dělám za seminář v Budějovicích, kde už dělám seminář po několikátý se svým kamarádem. Mm-hmm. Tam se vždycky o mě libově postaraj, takže tam neřeknu nikdy ne, jsou tam taky strašně fajn lidi, takže když se mě ptáš na další místo, tak Český Budějovice. A tak dál, no, takže ty soukromí tréninky prostě až se to nějak ustálí, teďkon jedině přes tu spolupráci no, zavináčmavar.cz. Tak třeba to nebude možný, že jo, prostě to se může stát, no, hold jako. Ale taky nebude tolik, jako tolik času, že samozřejmě si za to musím říct víc peněz a tak. Hmm. No, je tam ještě hodně otázníků, teďkon to není na pořadu na dne. Pořadu dne. Jo, chápu, to tak prostě hold jako bejvá, no. Ty bláho. Jo, máš pro ještě jednu říct ten mail, nebylo tě slyšet. spolupráce@mavar.cz. Mám to na Instagramu v tom... popisku. Jo. Ty blákej otázek. Přemýšlel jsi někdy o UFC a kdyby zastala nabídku, vzal bys to? Tak UFC je zase to MMA. MMA, no, jasně. No, takže ne. Takže ne, jasně. Easy. Zkusil bys si zápas 2v1 jako měl Roubíček? No to už jsem nějaký lidi ptali, jako, nevím, zažil jsem i 3-15, zažil jsem různý mixy venku, zažil jsem i 1v2, ale takhle veřejně, jako v bojových sportech, nevím, no, 2 na 2 bych si klidně dal, jako, nebo jako dva blbce bych klidně tam spráskal, nevím, jako jestli by o to byl zájem. Mm-hmm. A taky záleží s kým, že jo, jako kdybych šel se zápasníkama, ale prostě dva už, nevím, to nepřijde. No mě to přišlo totiž jako taková zajímavá ukázka toho, že když seš 1v2 venku, tak utíkej, jak to prohrál ten Filip Roubíček, že jo. Ale tak asi... Tak venku a v ringu je něco jiný. Tak oni tam jeli jo. V tom ringu ten street, jakože oni tam... Venku trefíš jednoho, druhý si většinou posere. A uteče, no jasně. Jo. A nebo nebudou do toho, no, prostě jak kdy. Taky jsem narazil. To byl samý zápas, ty 2v1 s Roubíčkem. Ty bláho. Sypeš? Ne, no. Ne, nesypu. Zasla bych se divil, ty jo. Jako by the way, sypu vůbec nějaký takhle jako zápasník? Samozřejmě, nějaký... samozřejmě. Jako já jediný, čem jsem si kdy pomohl, ty vole, když jsem byl zraněný nějakýma jako peptidama, tak to nesypu. Všechno přirozeně. OK. A nikdy jsem neměl žádný, víš, nechci si narušit ani svůj vlastní testosteron a tak, já mám tolik, ty vole, v sobě zvřivosti, zlosti a síly, že to nepotřebuju. Jasně. Vlastně. Takže vlastně by jako jste mohlo stát, že je to jako skvělý, tak jsem nasypaný. No ne, když začneš dávat testák, tak se ti pak přestane utvářet svůj, že jo? Jo, jasně, že to nahrazuješ. Jo, přesně. Ty krása. Mavar říkala, že prý za siváka chce milion. No. To mi teďka vlastně řekneš ty k tomu nějaký kontext. Už víc možná. No, teď už je možná víc, no. To ono. Jo, je to tak. OK. A jediný, kdo to dokáže si zaplatit, je Clash nebo tak. Určitě, lidi to chtějí, lidi to chtějí vidět strašně. Sivák versus Mavar, to je všude. Jo. Takže předtím se lidi smáli. Pum, to jsem měl 30 000 follow, teď mám 100, takže organizátoři, sorry. Promeškali dobu. Jo, zaspali jste to. Jako lehce, no, OK. Tak to jsem zvědavý, no, jako to je asi zápas, který bych taky chtěl vidět. Jo. To každý. Ty krása. Tak, ale to ještě něco zajímavého? Co bys doporučil člověku, který nějakou dobu chodí do gymu a teďka by chtěl přejít na bojové umění bez zkušeností?
Běžná otázka asi, že? Tak pokud má finance, tak bych klidně doporučil nějaký soukromý tréninky s nějakým profíkem. Jasně. Šikovným, a kdo má nějaký razy. Úspěchy, fakt jako profíkem. Kdo má ty zkušenosti, techniku a tak, co předat, kdo tě do toho trošku zavede. Je to ten lehčí začátek. Jinak prostě všem doporučuji, jako já jsem tady tu možnost nikdy neměl, prostě oddíl. Oddíl a chytit se vlny. Samozřejmě tam budou trpět nejdřív ty lidi z začátku, že jo, než se chytnou na tu vlnu, než si zvyknou na to, než to naučej, ale prostě těma oddílovýma tréninkama v nějakém kvalitním klubu je možný do půl roka být na stejné úrovni jako ty ostatní ještě dál, jakože začnete na nějakých začátečníkách, pak pokročilý, že jo, a tak dále, všechno má svůj postup jako v hrách. Jasně, že prostě nemáš pak jako, jo. Nepálíš čas, ale jdeš efektivně. Prostě. Jo, já to furt přirovnám k tomu levlení, prostě jakože furt se zlepšuješ atributy něčeho, že jo. Hm. Jako ruce, nohy, pohyb, všechno má svý atributy a ty to tam zvyšuješ. Expíš, přesně, furt tak dokola. Každým tréninkem prostě dosteš. No. Je to přesně tak, no. Proto mě ty hry tak baví a všechno. Akorát ty nemoci tě pak zase vracejí zpátky, no. To je taky samozřejmě trouble. Ty jsi kdy zažil nějaký takový long term výpadek, že jsi třeba na 3 měsíce vypnul? Jo. Měl jsem krizový období 2018, kdy jsem měl zraněný obě dvě ramena, dokonce na jedno, nejdřív jedno, pak jsem si zranil i to druhý, takže jsem nemohl vůbec boxovat. A chtěl jsem jako v tu dobu s tím skončit. A díky bohu jsem se pak nějak dal dokupy a začal trénovat zase. Pecka. To bylo vlastně období, kdy jsem chtěl zkusit to MMA. Uh-huh. No, já už to tak přečtu, protože to je asi postý. Jaký byl tvůj nejtěžší zápas? Asi tyjo. Podle mě v Rusku. V Kazani s Alexandrem Skvorcovem. To byly jaký speciální pravidla, že pokud v 3 kolech nepadl knockdown, jakože počítání, že se poslal na zem, tak bylo 4. kolo a to se rozhodovalo celý od znovu. A tam jsem porazil na domácí scéně Rusa, jako taky byl mladý kluk jako já, ale potom, vlastně, co jsem mu porazil, tak se stal šampionem takový to obrovský organizace v Rusku, RCC Fight, kde jsem vlastně teď zápasil s tou legendou a on tam byl 2x šampionem po sobě. A to byl fakt těžký fight a jako měl jsem jich několik takhle, no, to hodně, jenomže v tady tom fightu jsem měl od high kicku takovouhle bouli na hlavě. Malíček na noze, když jsem dával push kick takhle, tak se mi zlomil takhle do strany a rovnal jsem si ho v tom zápase. Vždycky jsem si ho narovnal, on byl vyloubený, takže jsem měl ten prst prostě do L-ka takhle. A vždycky jsem si ho srovnal, do dneška na tom zápase to je vidět. Masakr, takže jsem měl takovouhle bouli na hlavě, zlomený prst, který jsem si furt rovnal a musel jsem se štípat s Rusem do poslední chvíle, do poslední sekundy a to 4. kolo jsem prostě přebombil, přeboxoval tlakem. Jako, technicky byl lepší než já. To byly dlouhý kola? 3 minuty. Ty krás. 4x3, ale ty 3 minuty ti říkám, to je jak... To, no tak hodina, ne? To je jak hodina, peklo, prostě to zkuste někdy. Ty vole. To zašlený, no. No. Jakože ono takhle to člověk poslouchá, tak si říkáš, ty vole, to je šílenství, ale tak jako ten pocit, že to člověk, pak člověk vyhraje, musí být úžasný, že? Nepopsatelný. Je to fakt jak říkáš, jako nepopsatelný, nebo prostě to? Ne, fakt je to něco, co ten, to je tak strašně libový, jako když se vám podaří porazit někoho prostě po tvrdým fightu dobrýho. I když je to na body, i když je to knockout, prostě ten pocit potom nepopsatelný. Dokonce ani když jdete pít večer po tom zápase a tak necítíte tolik ten alkohol, nic, co si dáte, necítíte prostě. Taková euforie. Jo, že to prostě už nejde zvýšit ten stav, takže ono je lepší ani to nezapít, já nespím, nebo prostě do 5 ráno nikdy nemůžu usnout po tom zápase, jak je to tělo nadopovaný tím endorfinem. To neuvěřitelné. Páha. Že už. Okay. Už jenom proto bych doporučil to zkusit. Jaká je největší nevýhoda toho zápasení? Kromě toho, že je člověk pořád jako zdevastovaný a tak. Málo peněz, těžký prosadit se. Aha. Ta doba se samozřejmě vyvíjí, až teď mají bojový sporty trošku jako
takhle prostor. Takový hype. Jo, že se dostáváme teďkon i jako já z bojový sportu k tobě. Mm-hmm. To dřív vůbec nebylo. Já mám to štěstí, že jsem to dělal přesně od tý, v té době, kdy to se to nedělalo kvůli penězům, ale jenom kvůli tomu, že to ty lidi milovali. No a teď z toho těžím, že jo, mám štěstí. Mm-hmm. Ale ty lidi, ty naši trenéři z 90., co se štípali a vlastně dělali to samé, co my, a ty zranění a všechno tam se nastřádalo, tak z toho nevytěžili jako ve finále nic. Hmm. A neměli tu dobu, bohužel. No a my ji máme, díky bohu za to, a bude jenom líp, si myslím. Tak třeba, kdybych to řekl, on se to říkal takhle o starých youtuberech, jo, že prostě oni se naučili chodit, abychom my mohli běhat, že? Ta, no, tak, to vlastně stejný. Tak to je úplně přesný. Hmm. Tak hezky řečeno. Jo, no, to teď budu používat. Minecraft. Jo, no, Minecraft. Tak začínal, že to. Pamatuješ třeba Mr. Shantýho? Ne. A? Teďko z hlavy neřeknu, kdo to je teda. To jo, vždycky si vzpomenu na jednoho youtubera, to jo. No, to je zábavný, že já si pamatuju prostě třeba Ray William Johnsona, tak kdysi dávno největší youtuber na světě. Byl top 1, mm-hmm. On nikdy už nezná prostě. Mm. Byl legenda ten člověk, hrozný. My se přišli, to byl, ještě nebyl PewDiePie, ne? Tak... Byl vedle něho. Byl vedle něho. Ale PewDiePie byl výrazně menší. No. Výrazně menší. Ty, prostě. Ten se s tím držel. No, a pak jsou tady takový ty úplně tak jako třeba Smuš, který byl první, že jo? Prostě prvních 100 000, první milion. Musi. A tak dál. Už je strašně dlouho, no. Tak každý slavil 100 000, pamatuju, jak chodili takový ty batny, všichni to slavili. Jo, no. 100 000 odběratelů. Ty unboxingy byly od toho YouTube, to začalo chodit, takový ty. Já taky ten button mám doma, dneska už ho má každý. Jako už ho má každý. Teď, sehnat teďka 100 000 odběratelů je mnohem snažší, než třeba před těma 10 lety. Tak to neřeknu, že to už není úplně pravda. Dneska už lidi tolik nesubujou. Oni už jakoby, lidi se koukají spíš jako na hlavní stránku, na to, co vidějí. Teďko tady mám taky v chatu spoustu lidí a půlka z nich nemá suba u mě. Hmm. Jo, že jakoby, lidi si spíš vybírají ten content. Ale zase je pravda, že pokud něco děláš fakt dobře a trefíš to, tak dneska dát 100 000 na zahraniční scéně je jako otázka dnů. Je to jako jde prostě udělat. No. Když je tam nabereš na tom TikToku třeba, tak pak je mnohem snáš dostaneš ten YouTube. Je to a tak. A ten TikTok právě teďka hodně tomu zase pomohl, podle mě. Je to tak. No. Dneska to je fakt takový, že prostě to, že nejseš vidět, tak většinou znamená to, že děláš ten content špatně, anebo se prostě bojíš to dělat. Mm-hmm. Protože ty tu máš takových platform, kde prostě můžeš být vidět, že už dneska úplně jedno. Už strašně moc toho je. Ano. Je to právě tak. Tyjo, tak co tu pak máme? Máš radši na poslech Dolar Prince anebo Iza? Tak já jsem samozřejmě na Jakubě straně, on mě pomohl vybudovat, ale Dolar asi rád poslechnu a jsem taky jeho fanouškem. Já celkově jsem fanouškem rapový pouliční scény, že taky mi strašně dělá problém se přizpůsobit době a poslouchat ty trend věci, ty vole, zpívací rapy a tak, samozřejmě každý z těch... Já třeba rap vůbec nezvládám. No, tak to říkám pro fanoušky, že dneska je prostě oblíbený hodně zpívání rapový a tak, a mně se prostě nejvíc líbí ty starý tracky, mám rád prostě tvrdou flow, mám rád, když ty rapeři fakt rapujou o něčem, co prostě žijou aspoň ti lidi kolem nich a že cítím z nich, že to je real a že to je od srdce a... Mm-hmm. Pak se v tom vidím. Já žiju hudbou celkově a rapem celkově, ale nejenom rapem. Já si rád pustím klidně i country americký z 90. a tak, když třeba jedu na kole a tak. No, celkově hudbě jsem hodně otevřený. Zřejmě na zábavu mám rád zase jiný druh hudby a tak. Hudbou žiju taky. Já mám výborný dvě otázky na vás dva, který ještě děláte sporty? Kromě toho, že teda se mlátíte jako v ringu. Tak já chodím běhat a chodím do fitka. Jezdím na kole teda. To jezdím moc rád na kole. Fakt jo. No, já jsem to nevěděl. Zapomněl jsem. Tak to zapojíme to. Já kolo miluju jako. Aha. Mám sice 10 let stejný kolo, tenhle rok si koupím už nový kolo. Ale miluju to, já miluju celkově cestování, přírodu, takže právě se svým dobrým kamarádem nejlepším, tak jezdíme hodně na kolech, nebo jezdili jsme, hodně jsme to omezili, on začal hodně pracovat, to je přesně ty roky, co přibývají, tak lidi se hrozně začínají ubírat do toho materiálního světa, do toho svého toho. U mě je výhoda strašně, že já mě 25 a žiju, jak kdyby mi bylo 18, já mám free život. Takže takhle v létě přesně.
Rád hraju basket, rád jezdím na kole a celkově já dělám všechny sporty. Na bojových sportech je nejlepší to, že každý sport mě posouvá dopředu. To znamená, že já chodím plavat i abych si srovnal záda. A celkově já jsem soutěživý typ a ty sporty jsou pro mě bomba. Jako, co mi nejde, tak je fotbal. Hokej jsem nikdy moc nehrál teda, nebo spíš vůbec. Ve fotbale dělám obranu, tam jsem tvrdej. A protože je to nejoblíbenější hra, že co se hraje furt venku, lidi moc nechtějí hrát basket, ale basket miluji, jakože ten bych vyzdvihl, streetball. To je tak, to taky toho zvládáš strašně moc, to je šílení. Plavání, plavání je bomba. No. Ale neumím plavat, jakože. Já tam plavu prsa, pod vodou se snažím vydržet co nejdýl. Já když plavu kravu, tak by krváceli oči jako lidem, co plavou, takže to spíš jako, že mě to baví, miluji vodu. Ale já to spíš byl jako takovou jako regeneraci. Jo, prostě, přesně, abych, přesně. Abych šel se zničit do toho. No. Sauna je super třeba. No, tam jsem tě dneska zničil. Mě zničí všude, na tréninku i v sauně. Jak ti může zničit v sauně, vole? No, my jsme šli normálně do sauny a já si říkám, sedneme si tam 10 minut a pak půjdeme pryč. Půjdeme si tam třeba pod sprchu ledovou a v pohodě. Jsme do sauny. Tam jako říkám, první zvládám. To byla rozcvička, rozehřátí před ceremoniálem. No, to byla rozcvička, pak že na ceremoniál. A já nevím, jestli se na ceremoniálu v sauně. Tam sedíš a máchne na tebe ručníkem takovou tu teplou vodu. Je hudba. Horku. Hudba super, hudba ta byla. Furt přilejvají do kamen vodu. No, a já tam sedím a první ceremoniál říkám si, jo, tak co mě tady strašilo. To byl takový lehkej a pak jsem jim řekl, jsem tam znal jednoho týpka, že je poprvý na ceremoniál. Tak mě zničí. Jestli můžou přitvrdit. A vážně, ten člověk pak šel s tím ručníkem a takhle kolem mě nonstop prostě máchal, tu horkou vlnu. Já tam, super. Chcípal jsem. A to by nebylo nejhorší. Pak, že jdeme ven, šli jsme do bazénku ledovýho. No. Já se otužu teda, jo, snažím se o to pod sprchou vždycky každý ráno. Jdeme do bazénku, já tam vlezu, zvládám v pohodě. Vylezem ven a to je v Holešovicích, tam je terasa, tam je krásná terasa nahoře. Mm. Tak si lehneme venku, tam 15 minut tam ležíme, takhle se klepu, už dovnitř a počítáme další ceremoniál. No, to už vlastně bylo po tom druhém ceremoniálu všechno. A všude jsem se klepal, byla mi zima, pak jsme šli do té sauny, bylo zase vedro extrémní. Jo, změny to, ale to právě na tu regeneraci nejlepší. Z toho vedra jít rovnou do zimy, nejlíp zregeneruje tělo, všechno, otuží se to libově. A já jsem tak samozřejmě, tady mám ještě kousek pici, naordinoval jsem mu to. Samozřejmě ty vitamíny jsem ti dal. Jako, jo, to je pravda, pozval mě na vitamín a celkově. Já jsem jako říkal, že jakoby je potřeba jít bomby pořád, ale ne ve sauně, ty vole. No, já jsem nečekal, že to jde vůbec. Já jsem... Ale to nejsou ani bomby, jenom není zvyklý. Já jsem příjemně refreshoval, uvolněný. Že jsme měli dneska tenhle podcast, protože bychom ho neměli. Tam jsme ještě doteď, podle mě. No, jedno kolo. 10 ceremoniálů jsme měli dát. Ne, on si dělal srandu, já bych dal 3 ceremoniály. Dali jsme jenom 2. Říkal jsi mnohem víc. 5 minimálně to zaznělo. No, nepřehání, Vláďo. Ty pláš. Ale jsme tady, naštěstí. Tak je celý z toho zničený. Hele, dáme ještě pár otázek. Byla tady otázka, jaký je tvoje nejoblíbenější fitko v těch řepích? Takže Spable to je jasný, že? Yes. Ale jako fitko. Já bych rád zmínil jedno fitko, ve kterém jsem vyrostl, který už neexistuje, ani mu nemusím dělat promo nic, oni lidi by o něm nevěděli, ale Apis pro lidi, co třeba mě znají od mého dětství, tam jsem vyrostl, tam byly ty trojbojaři a tak, tam mě naučili cvičit, s tátou jsem tam chodil už od svých 12-11 let, jsem zvedal činky, možná proto jsem tak malej. A momentálně se připravuju a nejlepší fitko, jakože mají tam jednak fitko a celou crossfitovou zónu, obrovský prostory, Doktor Fitness v Řepích. Uh-huh. Doktor Fit teda. A to je přímo tam u nás na Slánský v Řepích a jako bomba zázemí. Tohle v Řepích nikdy nebylo. Řepy byly jenom starý oldschoolový paneláky, jasně, nějaký hřiště tyjo, rozflákaný a tady to. A dneska tam máme jednak bazén, postavili tam i saunu, celkově přestavili ten obchodní dům, že tam je přesně tady to obrovský fitko. Kde jsem teda místo toho fitka byl ten kickbox první, tam byl ten kosač, tam jsem začínal s kickboxem v 9 letech, celý se to tam úplně změnilo. A je tam teď tady to obrovský fitko a máme tam všechno, že jo, máme tam v Řepi teďkon, to už je směs cizinců je a tak. Jakože dřív to bylo sídliště z těch lidí, co tam se narodili, vyrostli, byli, všichni se tam znali, byla taková vesnice a teďkon už já tam neznám pomalu jako nikoho. Ale to je všude.
Já bydlím na vesnici a tam nejsou, jako tam, já mám vlastně, že tam bydlí víc cizinců, než jakoby lidi z Čech, ty vole. No. Ale jakože se tam jako ani nemluví už moc jako česky. Yes. To je jako zvláštní to vidět, no. Mm. Ale tak a v té Praze je to úplně šílený, no. No. A to jsme úplně na kraji Prahy, no. Jako já jsem třeba bydlel v Praze 32 let, já jsem rodilý Pražák, já jsem ta devítka. Prosek, Stříškov a tak. No, prostě. Tak to máš kousek z Pebble Gym. No, no, to je pro mě druhá strana dokonce. Prahy. Co? Tam jsem měl školu na Proseku. No, já jsem tam nějakou, no, já jsem tam měl základku, druhou základku a střední jsem tam prošel. A tím, že taky to prostě, hele, to se mění v průběhu měsíců, to město. Přijdeš někam, tam je krám, přijdeš tam o tři měsíce později, už tam není, tam úplně jiný, lidi se stěhujou. Je to zajímavé to vidět, jak se změnilo, no. Neuvěřitelný, no. No. Já bych třeba dneska řekl, že ta Praha nemá takový feel, jaký měla prostě před třeba 20 rokama, no. To je pravda. To je to prostě jiný město. Jo, no i 15. Hlavně. Wow. Mě bylo 7. Tak, co pak to ještě máme? Jaký máš vztah s Leem Brichtou? Já teď nevím, kdo to je. Zápasník taky. Mm-hmm. Připravuje se i u nás, dobrý. Byl jsem v jeho podcastu. Nevím, měsíc a půl zpátky. Uh-huh. Taky teď vyhrál v KSV, jako a extrémně prestižní organizace, má na to někam dotáhnout. Uh-huh. Že dobrý. Okay. A jste v pohodě? Tak? Jasně. No jasný. Cool. OK. názor na Kratom. To je, já jsem zražený, že to je na každém podcastu tato otázka. Jako jo, chodili mi spolupráce a tak, ale jako můžu vám říct, že je to jedna z mála věcí, kterou jsem neskusil. A to je přesně to, já co zkusím, tak mě hrozně zachutná, že už vykací tabák, ty vole, na tom jsem už 4 roky. Já vím, že ten Kratom nikdy v životě zkusit nemůžu a jakmile ho zkusím, tak jsem zase chycený budu se zbavit dalšího démona? Nechci. Nechci to nikdy zkusit. No jasně. Všichni říkají, že to je super, já věřím. A přeju vám to, ale já to nepotřebuju. No jasně. Stačí mi, co mám teď, všechno. My jsme spokojení, lidi nepotřebujeme tyhle to mít tolik, že? Tak. Hele, chlape, já myslím, že byl dneska skvělý podcast. Já bych řekl, viď? Nečekal jsem, že tak rozpovídáme. A já to asi nechám na vás, jak to uzavřete. Tak Vláďo, chci něco říct lidem? No určitě řekni všechny ty věci, co mi říká, že vždycky musím říct v podcastech. Tak prosím, máš město. Dneska si to výjimečně řekl úplně všechno. No, tak zpromuj nám trošku naším Mavar Company. Jo. Novej merch na mavar.cz. Jakýkoliv dotazy. Je vyprodaný, by the way. Ještě tam jsou trička, kdyby chtěl. Nejsou. Už ne? Všechno je vyprodaný, ty vole. No. Dnes chtěláme doplňovat. Tak řekni lidem, kdy mají možnost koupit to tak. Zhruba za týden spustíme další předobjednávky na další várku, už třetí várku merče. Budou tam trička a mikiny. Budeme plánovat toho mnohem víc. Příští sobotu seminář a ještě tam máme 3 místa, 4 volný, které by se tam dali. Takže do dřív přijde ten dřív mele, spolupráce se vnáč Mavar.cz. A já sám, všem děkujeme. Já sám hlavně nemám ani mikinu. Mám jenom triko Mavar, nemám ani tu mikinu. Já taky ne. Ani svý holce jsem, holka po mně furt chce mikinu, triko, já to nemám prostě. Všechno je hned vyprodané, takže já... Během 2 dnů to je pryč. No vlastně. Já nevím, proč jsme objednáváme po hodně kusech. No lidi to chtějí, musím to dát prostě. Takže tak. Tak klasický problém každýho. A bude toho víc, na každého se dostane. Ty bláho. Takže s tímhle válčíme teďko, no. A co máš za message? Co mám na srdci? Pro diváky. Co hlubokýho prostě. Tak, Zase tak moc ne, ale zkus to. Hele, jednak chci ti poděkovat, že jsme vlastně osvětlili bojový sporty gamingové scéně, protože já celkově jako gaming milu a tu scénu kolem ty lidi. Poznal jsem spoustu fantastických lidí. Tímhle zdravím svýho tyho velitele ve Warzonech, Neše a celý tým Elite Gaming a všechny lidi, s kterýma jsem kdy hrál, jako pomohli jste mi v mých temných časech a tak. Fakt hry mi pomohly a jednak asi chci zmínit to, že život není jenom o materiální stránce a že nejdůležitější je být zdravý. To v první řadě, když jste zdraví, můžete dokázat úplně všechno. Věřte si, vizualizujte si svý cíle a všechno, v co věříte a budete na to myslet den a denně a budete pro to něco dělat, co vám splní. To jako
já jsem toho důkazem a všichni ty vysoký lidi, od kterých jsem tady tu motivaci čerpal, to říkali a fakt se to děje. Takže v co budete věřit, se stane. Jenom si zatím jít. Potřeba mít cíl a cestu. To je jako asi jediný, v co pevně věřím a můžu předat jako tý mladší generaci. A vyvarujte se prostě problémům, no. Ale ty problémy na druhou stranu vás utvářejí a každý krok prostě, ať je dopředu nebo zpátky, tak vás nějakým způsobem vyvíjí prostě. Ale běžte furt vpřed. That's it. Yes, jeden bomby. Jeden bomby. Život je krátký na to, abychom měli bomby. Přesně. Život vám uplyne mezi prsty. Mně je 25 a furt jsem se zasek ve věku 16 až 18 let. A teď nějakým způsobem se mám stát chlapem a tyhle už myslet jako ne, na rodinu. A pro mě ještě furt nepředstavitelný. Furt si jenom plním svý mety. Je to těžký. Je to tak. Ale stojí to za to. Tak jo. Hele, tak dámy a pánové, já mnohokrát děkuji, že jste dneska byli. A děkuji ještě jednou Tadeášovi a Vláďovi, bylo to skvělý. A i Vláďa byl výborný dneska. Děkuju, premiéra moje. Takže tady ty srdíčka svoje pro tebe. A já doufám, že vás to bavilo. Pokud vás to bavilo, tak mi můžete třeba dát vědět, koho mám vzít na podcast příště, jestli máme dát tady s Tadeášem nějaký trénink nebo ne. A já se budu těšit zítra na Twitchi. Zítra je pátek, že yes. Jo. Zítra se uvidíme na Twitchi. Díky moc. Hezký večer. Díky všem.